Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Je tady další rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojice Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a Velko, o čem si dneska budeme povídat? Kromě toho, že Ronaldo zničil DNA Juventusu a ten klub poslal úplně do kolen. To bude prvá téma, no a tými dalšími bude De Ligt, máme tu Newcastle a výkon proti Manchester United. Ďalej tu máme Demira a Barcelonu, taktiež príchod Ferrana Torresa. Ďalej tu máme Davida z Lille, ktorý podľa vlastného agenta bude v lete prestupovať. Jeho čísla sú brutálne. Aaron Ramsey mierí späť do Anglicka. Lukaku, jeho výkon za Chelsea proti, nespomeniem si komu, Astonville. Ďalej Araujo, Antony, West Ham, Schick, Grealish. Je toho veľmi veľa. Taktiež odstupná klauzula Haalanda, ktorá bola potvrdená. Tiež tam bolo vyjadrenie, respektíve existuje vyjadrenie veľmi takého seriózneho novinára Di Marzia, ktorý vlastne povedal, že Haaland preferuje La Ligu pred Premier League. Takže máme tu toho celkom dosť. Dúfam, že ste sviatky prežili v hojnosti, v šťastí a pohode. No a poďme sa teda pozrieť na toho Cristiana Ronalda. To je vlastne moja téma, alebo tvoja? Moja. Tvoje, Ronaldo je tvoj. Do Cristiana Ronalda sa oprel už aj Buffon. Juventus mal šancu vyhrať Ligu majstrov v prvej sezóne po príchode Cristiana, keď som bol v PSG a nemôžem pochopiť, čo sa stalo. Keď som sa vrátil, pracoval som s CR7 2 roky, darilo sa nám spolu, ale myslím si, že Juventus stratil DNA toho, že je tímom. Keď sme sa v roku 2017 dostali do finále Ligy majstrov, bolo to preto, že sme boli skúsený tím a fungovali sme ako jeden celok. V rámci tímu sa súťažilo o miesto v základnej jedenáctke. S Cristianom sme to prehrali, povedal Buffon. To je král. No, prostě Ronaldo zajebal ten Juventus, to si budeme jako. Je to pravda? Je to ničitel. Ničí to všade. Ne, to on jakože zničil i Real. Jako oni tam pětkrát jim tam utekla ta Liga mistrů, že ji vyhráli. Ale jinak zničil i Real. Jako jednoznačně. Je to pravda. Já jsem z toho jakože byl taky dost šokovaný, že mě by zajímalo v prvom rade, že čo je DNA Juventusu. To že, mi aký zajímavé. Že ako, aké bolo DNA Juventusu pred Ronaldom a aké bolo po príchode Ronalda. Akurát súvisím s tým, že samozrejme pred príchodom Ronalda bol ten Juventus lepším tímom, ale nie kvôli tomu, že prišiel Ronaldo, ale kvôli tomu, že tam boli lepší hráči, respektíve tí hráči ešte neboli tak starí a boli vo svojom prime. On to tam aj povedal, že boli sme skúsený tím. No, skúsený tím boli, ale keď obmenili káder a proste miesto tých vynikajúcich futbalistov prišiel Aaron Ramsey, Rabiot a kto každý, Morata jako, a tak ďalej. Jo, jako, môže byť i konkrétní. Jakože místo TVZ prišiel Morata, místo Pedra. Nebol tam TVZ s Moratom Ramsey. Vtedy, v tej dobe? No, možná hrali spolu, jo. Určite. Jo, ale to je už jako hodne dlouho, podľa mňa. Či to bolo to 2.15 asi? Já myslím, že jo, no. Že TVS, jo, 2.15. 2.17 byl Mandžukic už. A ty toho, yes, ty to borci. No, yes. Tak Mandžukic, no. Že a ty hráči, který tam byli, tak to jakože to prostě ten Juventus byl úplně na jiný úrovni. Vlastně byl tam i Pogbič, že jo, tehdy. 2.15 ale. Jo. A celkově Alexandro byl výborný, šel s formou dolů, prostě byl tam Bonucci, Chiellini, který byli v topu. A já tak bych povedal, že 2.17 hráči a většina z nich, těch povím to kvalitných, ještě se často objevuje ještě aj teraz v základě. To je právě Bonucci, Chiellini, Alexandro a to jsou 4 roky pre Boha. No jasně. A kdo tam běhá okolo nich? Fakt, Ramsey, Rabiot. No jasně, a to je jakože, jako v Juventusu mě přijde, že se úplně zbláznili, ty vole. Jakože to, tam jako Ronaldo dávají hroznou bídu a že vždycky se tam do něj někdo opře, ale jako mně to přijde úplně uletěný, víš, že Borec je tam tahal a jim nepřijde divný, že teďka to DNA už nemají zpátky najednou. No a to je jakože úplně. DNA týmu najednou jako tam není a najednou jsou 8. nebo kolikátý a jsou úplně v prdeli. Ale teď to je prostě tím, že oni tam nakoupili spoustu průměráků a oni nemají žádnou sebereflexi. A nebo takhle, ono je jednoduchý to na Ronalda svalit, protože oni s tím nějak zašli fanoušci lomeno média a on je Ronaldo takový jako dobrý terč, protože ono takhle to řeknu, kdyby Ronaldovi se teďka dařilo v Manchesteru a vyhrával, nebo Manchester vyhrával, nebo tak Ronaldo by se relativně daří, ale kdyby United vyhrávali, tak by nikdo nic takového neříkal. No ale jak United byli taky lepší předtím, než on přišel,
víš, jakože a teďka se United jsou jakože v prdeli, tak ono prostě to ty média nějakým způsobem akceptujou a v Itálii se podle mě jako úplně zbláznili s tím. Tak hodit vinu na Ronaldo je najjednoduchšie. Ale potom sa pozrieme na ty rekordy, ktoré tam urobil, že za 100 zápasov dal najviac gólov, myslím, za Juventus v celej histórii. A všetky, však keď sa pozrieme fakt na tie čísla toho Ronska v Juventuse, tak tam bude, nechcem povedať, že gól na zápas, ale budeme k tomu veľmi blízko. Veľmi blízko. Takže, jo. Neviem, ja som z toho taký šokovaný. A kámo, vem si, že Ramsey je snad top 15 nejlíp placený hráč na svete. No práve. A to jsou věci, které jsou problém. Že, a tam by měly být očekávání nějaké. A na jeho stranu. Proč se to no jasně, vlastně a Buffon, o Ramseym nikdo neřekne ani slovo. Nevadí, že je jako jeden z nejlíp placených hráč. Jako podle mě je možná nejlíp placený hráč v celé italské lize, abys tomu ani nedivil. Ty vole, tak to je také odvážné, ale... Jakože kdo by mohl mít víc než on? Ty vole, no. To je pravda na druhé straně. Možná, no Dybala ještě nepodepsal nový kontrakt, že jo? Dybala nepodepsal, nevím, či by ho aj tak tromfol. No, to je taky otázka. Jakože, a víš, a máš tady... Dobrý, a i kdyby ne, tak je top 3 nejlíp placený asi určitě v italské lize Ramsey. No, myslím si, že vzhledem na to, že Barella podpísal akože kontrakt na nějakých 5 alebo 6 miliónov ročně, nový kontrakt, Dybala, tak... či Dybala, pardon, Barella. Barella. Barella, pardon, na nějakých 5 alebo 6 miliónov. A Ramsey má? Já pozerám článok na Sportskeeda, sa to volá ten web. A je tu, že top 10 platených hráčov série A pre sezónu 2021-2022. A som zvedavý, či sa tam potvrdia tie naše čísla. Idem na touchpage, takže mi to trochu nejde. Pretože Ramsey by měl mít 400 pare týdne. To v tom anglickém překladu. Což je nieco na úrovni De Gea a Ronalda. Sandro má nejakých 115, 10. najlepšie platený hráč z Juventusu. 8. je Bonucci. 7. je Vojta Šťastný. Som zvedavý, no. Lebo to Goal kompísal o tom veľkom plate, že má údajne taký. Zlatan je 6. podľa Sportskeeda. Rabiot je 5. Rabiot. Kam si, že Rabiot je 5. najlepší hráč série. No podľa tohto webu Ramsey nemá až taký veľký plat. A OK. A kolik mu tam píšou? Podľa mňa mu píšu strašne málo, mu píšu 134. Tak to je píčovina, když sa říkalo, že má 4 kilo, když to podepisoval. No, písalo sa... Určite áno. On odešiel z Arsenálu kvôli platu proste, že dostal raketu v tom Juventusu, že jo? No jasné. Mne to tiež príde, že má málo, ale no aj tak píše, že vraj je piatým, či koľkým som povedal, či štvrtým najlepšie plateným hráčom. Čtvrtým, tak aj tak je to, ale určite to je fake, lebo podľa tohto webu má aj De Ligt nejakých 150 tisíc alebo 140, to mi príde strašne málo. Ale môže to byť aspoň akože nejaké poradie približné a či už je prvý alebo štvrtý, je to asi úplne jedno. No, ako vem si, že v první pětce máš dvojku Ramsey Rabiot, sú v první pětce nejlíp placených hráčů série A, ale to mluví ako úplne za vše, takže DNA Juventusu je veľmi jasný. Asi tak, no. Takže zvláštne, že sa vina nehádže na týchto hráčov a pritom Buffon by to hodiť už na nich mohol, pretože už nie je členom Juventusu. Že už proste ten Ramsey nie je jeho spoluhráč, ani Rabiot, ani nikto ostatný. Hlavne Buffon by to nemiel házať vôbec na nikoho. Proč by to měl on na niekoho házať? To mne príde ako úplne cestný. To by nesestoupil do třetí ligy. Ako keby sa k tomu vyjadril, povedal, no tak Juventus je v prdeli kvôli tomu, že tam nie je Rabiot, že tam hrá Rabiot, že hrá Ramsey, že sme dobre neobmenili. Juventus je hlavne v prdeli kvôli tomu, že má dlouhodobě tragickou politiku. Takže no, ale je vedeli kvůli vedení. No akože mohol to povedať. Ale to neřekne, protože jsou jeho kamarádi, že jo? No jasné. A asi chce aj nejaké miestečko určite potom. No jasně, a on do budoucna chce místo ve vedení Juventusu, takže on neřekne. No ty vole, to, co tam předváděli jako v posledních 5 letech na přestupovém trhu. A ať už se to týče částek, nebo co se týče platů a výběru hráčů, tak je absolutní tragédie. No jasné, že to samozřejmě neřekne. A to je realita, jako, ale to on samozřejmě jako neřekne, že jo? Protože jednak tam chce místo a jednak tam má kamarády, že jo? Určitě ano. Takže ono je to v tomto smere také do... Hádzať no vinu na Ronalda je vtipné. No a, ale ešte, abych to doplnil, tak tím, že háže vinu na Ronalda, tak tím vlastne mu potom napíšou, nebo víš, že poplácají ho po ramenech lidi z vedení Juventus, řeknou, jo, je to víš, akože vlastne on tím dává pryč ty světla reflektorů od nich na Ronalda.
Víš, aby to nebylo tak, že se řeší prostě vedení Juventusu, jakože neřeší, a řeší se prostě radši Ronaldo, že jo? Pritom, čo tam viac on mohol urobiť, no, povedzme si úprimne. No jasne, no. Ťažko tomu hľadať. Samozrejme, možno v kabíne boli nejaké veci, ktoré my nevidíme. Ale to on řekl, že práve neboli. On řekl, že s Ronaldem vycházal skvěle. To je práve ten fuck up toho celého, že? On řekl, že tam to je i v tom vyjádření, ne? Jo, je tam, že dařilo se nám spolu. No není tam, že výborne vycházeli spolu skvěle, ale... Akože možno aj takéto nejaké veci tam boli, určite áno, ale... Ale kámo, já si, jakože v reálu nikdy nikc, ani 6 let po jeho odchodu, nebo jak dlouho to je, nebo 5, tak nikdo na Ronaldo neřekl jedno křivý slovo, co se týče právě naopak, všichni do teďka vyzdvihou, co se týče tréninku, i víš, i hráči, který tam třeba byli. A já pochybuju, že Ronaldo je ten, kdo dělá problémy v kabině. Teď to bylo... Já si myslím, někdo... že možno ano, ale z frustrácie skôr. Jo, takhle. No, hele, takhle, já co jsem právě zase četl ještě nějaký ty vyjádření, tak to tam bylo, že třeba pod Pirlem už to bylo v prdeli. To stejně jako teďka pod Solskjaerem, že to bylo v prdeli. A že některý hráči už byli taky, že dělali problémy a že právě Ronaldo byl ten, kdo držel morálku toho mužstva. Jo, to jsem čítala já. To jsem počula já, že vlastně Ronaldo byl jeden z těch mála, který vlastně stál za Solskjaerom a vlastně ho, aby vlastně podporovali ho a podobně. To jsem čítala já. Jo, a to stejný ako i u Pirla, no. A čo sa týka ešte toho Ronska, mal som takú dobrú myšlienku. Jo, vyšiel nejaký dokument o Juventuse, neviem, či iba na YouTube, či to je nejaký zase ten Amazon alebo niečo, a bolo vidno, ako keď vypadli teraz, asi to bolo s tým Lyonom, keď vypadli v Lige majstrov, tak Ronsek úplne zdrvený, tam aj plakal v tej šatni, úplne zničený, a tak asi mu to nebolo úplne, že jedno, že asi chcel pre ten tým alebo klub dosiahnuť viacej, no ale čo tam on mohol, podľa mňa, keď tam boli nejaké rozbroje, čo možno boli, tak podľa mňa skôr z Ronaldovej frustrácie. Videli sme včera zápas proti Newcastlu, čo tam Ronsek vystrajal, proste oni mu neboli schopní prihrať a on tam úplne rozhadzoval rukami celý 90 minút, takže podľa mňa, ak nejaké roztržky vznikli, tak skôr z frustrácie ako z nejakého, by som povedal, egocentrizmu Ronalda. Pretože... Jo, souhlasím, no. Je proste, on chce proste vyhrávať, on chce za každú cenu vyhrávať a v momente, kdy tam za ním běhá Rabiot, Ramsey, nebo teďka mu měl přihrávat Fred, tak akože on tam, ako on byl hotovej úplne, kámo, on tam, jak tam, ako Freda tam zjebal snad 3x za zápas. Celý 90 minút prostě to bylo. No a McTominay od ní taky dostal bídu, protože on to byl vždycky tak, že on si někam nabíhal. A nikdo mu nepřihrál. Ne, ale jako takhle, na druhou stranu, když má míč Fred nebo McTominay, tak se ani nemusíš nabíhat. Jakože, jako čistě, jakože já vím, že to asi jako bys měl, jako, ale jako oni ti stejně tu přihrávku nedají. Oni ji nedali za celou dobu, co jsou v United, nedali přihrávku dlouhou za obranu. Proč by to teďka měli udělat, víš co? No, ale zase já vím, že Ronaldo je prostě zvyklý na tohle, že se tam prostě nabíhá a jako udělá těch náběhů za zápas raketu. Ale oni ti tu přihrávku jako stejně nedají, víš, takže jako to trošku zbytečně nabíhat, no. Takže... Trošku vyšší standard z toho Reálu, keď mu to tam pasovalo. No jasný, jako nezvyklý, když tam byl o tom, a on i ten Casemiro, kámo, umí dát právě dlouhou přihrávku. Vlastně hocikto. No. Takže tam prostě byla úplně jiná kvalita. On když se tam naběhl, tak ten pas jako většinou dostal, že jo. Takže tam byl zvyklý prostě na něco jiného, proto taky vyhrávali, že jo. Jediný hráč, který mu to tam dokáže dát z United pravidelně a mu to tam pravidelně dávat, je asi Bruno Fernandes. No, ten tam utíká na křídle, vole, a bojuje, vole, sprinterský souboje. No, ale ten mu to tam viedať, no a potom z tej obrany, no tiež tam nedostával nejaké pasy. Maguireovi to trvá hodne dlho. Varan prvý zápas po 2,5 mesiacov, ak sa nemýlim, tiež to bola bieda. No, ten bol už tako šílený. No, a z obrany mu to vie poslať Lindelof, ktorý na to má kvalitu, takže... Ten zase neumí brániť. Ten zase neumí brániť, ale zase tú kvalitu tej prihrávky má brutálnu. Však vieme, že Marcus Rashford z toho dokáže dosť veľa tiež vyťažiť a Ronaldo podľa mňa tiež bude z toho možno ťažiť, ak bude Lindelof hrať. Ale aby sme sa vrátili k tomu Juventusu, no je to strašne, strašne také vtipné, strašne crazy, že na toho Ronska sa to tam nejako stále vali, ako by mu to nevedeli odpustiť, že proste odišiel z toho Juventusu a nechali ich v takých sračkách, akých sú. To je, neviem. Tak, jako oni by se měli spíš starat, tyvo, aby nesestoupili teďka do druhé ligy, že jo, skrz nějaký ty jejich zase aféry, no, klasicky. Nevím, jako, popravdě nesledoval jsem to teraz, jako se to vyvíjá, ale asi žádný update, nevím, nějaký výrazný nový, lebo asi bychom o tom věděli. Takže jsem zvedavý, no, ale to, nevím, asi by se mali skôr pozrieť, no, nehovorím, že konkrétně Buffon, ale to vedení Juventusu na,
na tie svoje kroky, ako na kroky, ktoré tam urobili. Pretože prestup Ronalda bol asi jeden z tých mála pozitívnych, ktoré za posledné roky urobili. No. Pretože to je jeden z mála hráčov, ktorým akože vyšiel. Ja souhlasím. Chápeš, no. Hej, akože prišiel za veľké prachy, ale on to splatil. Takovej. Delikt stál skoro stejne jak Ronaldo. Mm. Ten borec je úplne v prdele, že? No, dva roky sa hľadal, teraz trošku sa vyšvihol, ale už sa hovorí, že aj tak má odísť, no. No. Pretože prečo by tam ostával? Veď vidí, že ten Juventus absolútne mu to moc nesedí. Juventus sa nikde nepohne a môže niekde robiť trošku väčšie úspechy. Hej. Však on vlastne prišiel do série A, vyhral tam prvý rok titul. Druhej asi také, ne? On tam už teraz štvrtý? Tretí druhý, je tam teďka. Druhý, no. Nie, štvrtý už? Teba, neviem. Ja Allegri, Sarri, Pirlo a zase Allegri. On tam stihol asi toho Allegriho jeden rok, či nie? Myslím si, že jo. Nie, nestihol. Roncek ho presviečal. Nebolo také video, že po do Juventusu. Ale neviem, či tam prišiel v jeden rok, alebo neprišiel v jeden rok. Aha, tak to také neviem, no. Každopádne má tam možno jeden alebo dva tituly, teraz to nebudem dohľadávať na transfermarkete, ale nejako sa výrazne neposunul, že možno sme všetci čakali, že fakt už bude proste najlepší stoper na svete. Aspoň také boli predikcie. No, no jasný, ako stál raketu a ve finále ako vôbec se neprosadil. To bylo jako, že... A tak on se asi jako nejakým způsobem speněží, že jo? Že on jako má furt potenciál, je furt mladej, že jo? No, ale vůbec jako se nepovedl ten přestup. Víš, že stál totální raketu a vůbec tam nenaplnil to očekávání absolutně. Ale no, očekávání určitě. Nikdo ani slovo. Určitě. Nikdo určitě. Ani slovo, víš? A taky takovýhle hráčů je fakt raketa, jakože, který nenaplnili vůbec to. Kiese, jak já musel jedinej po Ronaldovi, kdo naplnil očekávání. A on stál taky ale raketu, jak hovadu. S těma všema bonusama, co tam má, tak on je teďka ještě na tom hostování, jakože má nějaký dvouletý hostování. Teď má, myslím, že druhý rok už. A bude se teda vyplácat nějakých 60 nebo 70 milionů? No kámo, snad, no právě 60-70 mega, což jako, jasně, ten hráč je výborný, ale taky stále brutální raketu, jakože. Jo, určitě. To není žádný hráč, že víš, že koupíš Salaha za 30 a pak ti tam drtí nebo Maného. On to je jakože... To oni prostě kupovali brutálního hráče. Jako... Oni kupovali hotového hráče, který má předvádět nějaké výkony. Jo. Jako upřímně, já jsem myslel, že to bude další flop za tu cenu, ale jako to, no, on jako překvapil a je teďka famózní. Ale už se taky řeší, že půjde jinam, že jo. To jako, jako přirozeně už se tam mluví, víš, že Liverpool, Arsenal a tak dále. Ale potom Kiesovi bych zase veril, že on možno skrz to, že Italiano stane. Je to možný, no. Zase neviem, aký má vzťah k tomu talianskému futbalu a Juventusu, ale u neho by som celkom veril, že ostane. Ale u toho De Ligta s Raiolom za sebou, tomu moc neverím. To si myslím, že je hodne reálne, že aj ten Juventus sa ho bude snažiť speňažiť za dobré prachy. No, ako ja byť Juventusom, tak ho i prodám, že jo, pro mňa to bude jenom lepší. Ale kolik za ní nabídnú? Šede? Pade? Ale mi nedostanú, no... A jakože, kdo nabídne takový prachy, tak je docela blázen. Já bych ho do United nechtěl ani náhodou z takový prachy. Otázka, jaký bude mít ten půl rok, no. Uvidíme. No že... je, jasně, záleží, jaký bude mít půl rok, ale... No, to Já bych som asi do něho šiel, popravdě. No, já bych ho nechtěl. Samozřejmě ještě budou nějaké další možnosti, ale stále je to prostě mladý, ultra mladý borec, jakože pozor na to, no. Jako je, kámo, ale s jeho platem, on má obrovský plat, Raiolu za ním, to je prostě spoustu problémů. No, ako s Raiolom to je určitě, no, to samozřejmě, ale stále to bude jedno z takých, bych som povedal, najlepších mien, které může získat na stopéra. No. Otázka De Ligt, anglická liga, či mu to sagne nesadne, vidíme, já bych ho, kámo, nechtěl, já bych ho fakt nechtěl, za tu cenu, za ten hype, prostě měl mít hype, víš, už měl být jako brutální. Nakonec nic a teďka jako dobrý, je furt mladý, furt má ten potenciál, ale... Skončí v Barceloně? No, tady nemají prachy, ne, jsi blázen, tyma. Nevím, to mi tak napadlo. Ale jakože, jako nedivil bych se, ale on, ty vole, to je jakože... To by byl pro mě velký šok, kdyby jako skončil tam, no. No, to asi ano. Tak jako když si to tak vemeš, tak jim stačí připlatit 15 milionů a můžou koupit Haalanda, že jo, když už. Akože bez bonusov za čisto tu čiastku Dortmundu, áno. No. Ale tam se to bude riešiť právě ty ostatné. No jo, ale kámo, Delik, tam taky budou bonusy a hovna, když je taky pod Raiolou, že jo. No jasné, to je ta druhá věc. No, to je pravda. Takže jako
Víš, jestli máš vybrat Delikt nebo Haaland, tak myslím, že máš velmi jasno. Mm-hmm, tak to je jasné, no, v tomto směru určitě. Já jsem chcel, až když jsme při těch přestupech trošku tak zasekli, že fakt jsem chcel najít, nevím, kde se to na tom transfer markete nachází, tu s tím dost bojujem, ale najít, že 25 nejdražších přestupů tohto leta a potom si tak normálně jakože uvedomíš, že ty drahí hráči, no, že nevím, že ti to nějako vyjde. No, tak to tak je, no. Jako ale akože fakt, no. Keď ti poviem tie najlepšie prestupy, no. Budeš hotový z toho. Akože seriózne. Uh-huh. Len dosť tým bojujem. Jest, tak minimálně tam Lukaku, je tam Sancho, že jo, který se nepovedl ani jeden. Jakože samozřejmě dlouhodobě se můžou oba povíst, ale krátkodobě ne zatím. No, krátkodobě je to už půl roku, že jo. Jsme nějak v půlce sezóny a jeden se vlastně nepovedl. A... Já už to mám. No, tak pojď. Je tam, počkej, podľa, ne podľa hodnoty, ale podľa prestupovej ceny, dobré. To můžem povypínať. Toto mi pekne načítá. Je tam Grealish, Lukaku, Sancho, Hakimi, Ben White, Upamecano, Varane, Konaté, Tammy Abraham, Buendia, Odegaard, Rodrigo de Paul, Kurt Zuma, Leon Bailey, Kamavinga, Daka, Daniel Malen, Vlašič, Inks, Willock, Daniel James, Tomori, Ramsdale, Kumbula a Kunia. No, tak najdeme spoustu hráčů, kteří se ale povedli. Najdeš, ale zase pověj si Grealish. Ale to, i spoustu, kteří se nepovedli. Jako ty největší se asi nepovedli. No, máš tam Grealish, Sancho, Lukaku. Ale je to taky Grealish je mladý, Sancho je mladý, Lukaku není mladý, ale furt má před sebou 3-4 roky, podle mě. Ale já to beru tak, že keď bereš už takého hráče, tak i když může být talentovaný a všechno, ale očekáváš už nějaký okamžitý impact. No, to souhlasím, no. A prostě borci stali dohromady skoro 400 milionů, alebo 350 a prostě okamžitý impact zatím nemal nikto. Ten Lukaku teraz dal dva góly, OK, a po zranení COVID mal všetky tie veci, ale tiež to takhle nie je. Nemôžeme to hodnotiť akože 10 z 10, alebo 9 z 10, 8 z 10 tomu vydáme zatiaľ. No to určite ne. No. Práve teraz, hej. Samozrejme, dlhodobé hľadisko je trošku iná vec, hej, ale veľa tých prestupov je takých veľmi, veľmi zvláštnych, veľmi, veľmi takých, no. Asi človek myslí, že sa niekedy neoplatí kupovať draho. Ale to je blbosť, jo. Jasno len, tak no. Tu máme právě toho Delichta druhou tému. A jo. Mino Raiola. Delicht by mohl v zimě odejít z Juve. Delicht přicházel z Ajaxu jako obrovský příslib, který se i díky propadu Juve úplně nenaplnil a mladý obránce zjevně potřebuje nový impuls. Což jeho agent Mino Raiola uvádí slovy. Je připraven na krok výše. On si to myslí taky. Nabízet jej má na největších adresách, takže v Premier League v Paříži nebo na Realu. Kamenem úrazu by mohla být částka 130 milionů eur, kterou má Delikt jako výstupní klauzuly ve smlouvě. No to je úplně nesmysl, kámo. To je jako tak moc mimo, že no, asi tak. Je to hodně mimo. Tak 130 milionů klauzula může být problémem, že Juventus se snaží z toho vytrieskať viacej, ale sami musí vědět, že prostě to nikto nedá. Ale oni ho podle mě ani nebudou mít důvod to jako prodávat, víš, jakože zase takhle, on Delikt není nějak v topu, na druhou stranu Juventus je úplně v prdeli, takže pro Juventus je relativně jako dobrý, protože vem si, že on odejde a kdo tam jako bude hrát, Bonucci s Chiellinim, kterým je dohromady 115? No právě. Víš, takže oni jako relativně, oni teďka prostě pustili Demirala. Předtím jako Romera? No, jako Demiral je magor, jako jo, to je jako, já bych ho upřímně pustil taky, ale... Ale skrz tu koncepci, teda myslíme ten vek a podobně. Jo, přesně tak, víš, že předtím Romero mladý stoper, teďka Demiral mladý stoper, který ho jako pustili, zase opakuju, Demiral já bych osobně pustil taky, jenom na plný přestup, ne na hostovačku s opcí, ale na plný přestup okamžitý. Ale teďka vlastně, tak kdo jako jiný by tam hrál? Takže... Tak ostane tam ještě Rugani, to je ten talent, který má 27 rokov už. Právě no, to je právě ono, no. Byl talent před 10 lety, byl talent, to je takový druhý Dybala, ty akorát v obraně. No a kdo jim tam jakože zůstane, víš, takže oni se zase nemůžou dovolit prodat za málo, protože koho by tam koupili? Tak nějakých talianských prostě borců. No určitě, ale potřebují právě někoho kvalitního tam koupit, no. Mm.
No určite, takže môže to byť takým štýlom, že tie deliktové prachy vynaložia na kúpu nejakých dvoch obrancov nových, no, teoreticky. Hej, 30 miliónov. Což by bolo ideální, no. Což by bolo ako ideální, že jo. Ale pozerám, že kontrakt Delikt 24 rok. No ešte 2 roky. Relatívne dlouho ešte. Ešte má 2 roky. Aj v lete má 2 roky. Mhm. Práve, takže ako nemusí to vôbec pušovať teďka, môžu si ho nechať ešte rok a až pak ho predať. No. No on to zrejme bude pušovať, pretože aj sám vie, že tá kariéra sa neuberá dobrým smerom, ale Juventus si môže povedať, že my sme v Chile. No, no tak oni akože budú otevrení jeho prodej, pokud príde proste nabídka, neříkam, že 130, ale šialená. Oni si môžu říct, jo, oni si môžu říct, hele, minimálne stejná, za kolik sme ťa prodali, to bolo 75. No. Čo v normálnom svete asi nikto nedá. No. Abo nemal by dať. No. Niekto sa neměl by, ale známe svoje lidi a jo. Ed klasicky by se toho určite nebál. Viděl by talenta, už by tam pálil. No, Ed by určite pálil. To je možná Newcastle bude páliť. No, tak asi do Newcastle nebude chtít jít, ale... To by bola dosť veľká urážka, ne, toho Juventusu, že je pripravený na krok výš a pôjde do Newcastle. Tak ako šiel by výš, ale to si budem. No, tak oni by ho riadne prestrelili, no, borci. No to jo, tak oni by za ní pustili to je těch jako 80, toho se nebojím. By prostě dali tu částku, kterou Juve chce. Inak pekne sa predáme s tými témami, spomenuli sme Newcastle, máme tu tretiu tému. Newcastle proti Manchester United ukončil sériu prehier. Straky poslal u 7 minúty do videnia Saint-Maximin. Slovenského brankára Dubravku prekonal Edinson Cavani v 71. minúte. Newcastle zabodoval po troch prehrách za sebou a zostal na predposlednej 19. priečke. Manchester po troch úspechoch nezvíťazil, figuruje na 7. pozícii. Rangnick povedal, vôbec sa mi dnešný výkon nepáčil. Až na pár okamžikov sme hru nemali pod kontrolou. Všetko je to o energii, fyzičke a o tom, kto vyhraje druhú loptu. Vo všetkých aspektoch sme na tom neboli najlepšie. Dobrá vec je, že máme bod, ale výkon musí byť lepší, povedal Rangnick. Aby sme ostali pri tom Newcastle, ja som bol trošku taký, že šokovaný z toho tempa, ktoré oni mali. Ako samozrejme, na konci sa už trošku v 70. minúte akože stiahli, že betónik. Ale aj ešte v 70. minúte dokázali akože výborne zapresovať. Hlavne keď tam Maguire s Varanom sa zašívali jeden druhého. A potom keď tam nabehol ten, či už to bol Joelinton, Saint-Maximin, alebo ten Murphy, ktorý prišiel, tak vedeli akože brutálne zapresovať. A prvý polčas, ako tam lietali, to totálny blázinec. To bolo neuveriteľné. Ja som bol tak akože milo prekvapený z toho výkonu Newcastle. Smerom dopredu, smerom celkovo proste ma akože dostali a hlavne to tempo, ktorým hrali, ako to bolo šialené. Jo, ale zase musíme k tomu jenom dodat, že to bylo z veľký části i výkonem United a konkrétne kvalitou na míči. Že ono v momente... Ale oni spôsobili to, že ta kvalita na míče nebola dobrá. Já to chápu, ale když hráli proti City, tak taky nastoupili v tempu, ale oni si je vyťukali. No jasné. Víš, akože to je ten rozdíl, ale ono, když tam trochu zadupeš na Maguirea a on ani Varan s tou rozehrávkou, neříkám, že je špatný v rozehrávce, ale určitě to není jeho přednost. A potom, když tam máš Freda s McTominayem a to máš čtyři hráče, u kterých jako Fred s McTominayem jako na záložníky, oni mají šílenou rozehrávku, že jo. Takže a tam na ně trošku zadupeš a oni, i když nejsou pod tlakem, tak mají problém přihrát na to, když jsou pod tlakem, že jo. Mm. A jako neříkám, ten pressing byl skvělej, ale v představě toho, že ti tam hraje Jorginho s Kovačičem, tak bych se toho nebál. No a stále na druhou stranu Newcastle se pohybuje na těch 19. pozicích, musí získávat nějaké bodíky, aby do toho prestupáku, které se už blíží, aspoň držali krok s tou nějakou, povím to, 17. místem. Takže například, když budu hrát, já nevím, proti nejakému, neviem, Brentfordu alebo Southamptonu, tak souhlasem, ten pressing by mohol stačiť. No. Jo, hej, jo, proste, jo, to souhlasem. Maguire je asi kvalitnejší ako nejaký obranca Watfordu. V nejakom tom ponímaní. To neviem, no. No, ale akože, alebo ten Varan, chápeš ma, akože, no. Jako Varan určite, jo, ale akože nemyslím si, že kvalitou na míči je třeba dvojice Fred McTominay lepší než záložníci Brentfordu. Podľa mňa je to jako veľmi podobný, no.
Mm-hmm. A tak celková kvalita mužstva, že pri tom pressingu Newcastle by to mohlo platiť na tie mužstva ostatné. Mm-hmm. Tak som to myslel. Jo, to jo. To jo, no. Keď tam dokáže vypresovať United, tak dokáže zrejme vypresovať proste aj ten Everton, alebo aj ten Watford a možno aj ten Crystal Palace. Tak som to nejako, v takomto smere som to nejako myslel. Newcastle 19 odohraných zápasov, 11 bodov. Pred ním je Burnley, ktorý mal iba 15 zápasov a tiež 11 bodov. Watford 16 zápasov, 13 bodov. Leeds 18 zápasov, 16 bodov. Budú to mať kľúci ťažké, no, z toho Newcastle? To budou, no. Koho? Ale daj to. Myslíš? Sadil bych si na to klidne. Chceš? Ty vole. Takto, že bez prestupov ešte? A nevsádzim sa. Nie. Poď. Nie, nejdem. Ne. Rieši sa do Newcastle. Nejdeš do toho, jo, bol kamero. Ne, nejdem do toho. Rieši sa do Newcastle Trippier, to je skoro také, že ofiko, potrebujú pravého beka. Rieši sa... Horší coufal. Srdiečkar. Rieši sa Sven Botman z Lille, stoper. Mm-hmm. Ten má ísť do Newcastle. A ten je drahý, jak svinia, ale no. Ale končí mu kontrakt, ak sa nemýlim. A až 23, ale. Myslím, že práve, že 22 mu končí kontrakt. Ne, nekončí, určite ne. Ne? Už to máš nasledované z manažera? Jakože, no 22% nekončí, tým som si jako jistý, na to sa klidne vsadil. Mne sa práve zdá, že keď sme robili ten náš Newcastle, tak ja som ho práve zvažoval, že ho podpíšem zdarma. Ne, kámo, zdarma určite ne. To sa klidne vsadil. Okay, nie, až 25 mu končí kontrakt, ty vole. No dokonce, no. Ale Lil má tie finančné problémy, tak možno preto. A, no tak ono jako odejde, to je jasný, že odejde. Jenom tam se řeší jako cena, protože ona je dost vysoká za něj. Tam se bavíme o nějakých třeba 40 milionech. Tak ono, že v minulém roku byl velmi, velmi dobrý. Už tak jsem na něho tak zaostil, že už se o něm písalo, riešil se, takže... V létě se řešilo, že Botman měl jít za nějakých 25 právě. Myslím, že to bylo ACčko nebo někdo jiný. Ale každopádně tu nabídku odmítlo, že 25 je málo, že nevím, jestli chtěli 30 nebo 35. No a teďka ta cena bude ještě vyšší, takže se můžeme bavit klidně o nějakých 35-40 milionech, spíš k těm 40, za toho Botmana, protože on zase letos hraje skvěle, navázal na ty výkony, furt je mladý, smlouvu má dlouho, takže on měl zájem i Liverpool, že jo, o toho Botmana a ACčko o něj má i teďka zájem, jak se jim zranil zdravotník. Takže... No práve, to som chcel povedať, že to ACčko sa určite možno aj zapojí do toho. Ne, no chance, on to říkal Fabricio, že proste finančne je to no chance pro ACčko, že oni pôjdu po niekom iným. No to zdáva zmysel, že 40 pro ACčko je ACčko veľa, no. Mm-hmm. Že práve oni by chteli, ale skrz tú cenu no chance. Lebo im práve odchádza aj Romagnoli zrejme na konci sezóny, je to dosť možné. Jo. Keď sa neviem, či tam máš nejaký update od Fabricie, čo sa týka Romagnoliho, ale riešilo sa to ešte pred mesiacom, že. Riešil to pred mesiacom, že Romagnoli končí mu kontrakt, že možno nepodpíše. Na druhej strane možno sa teraz chytí, dostane priestor popri tom zranení Kiera a možno ostane, ťažko povedať. Ale že od toho Botmana, no, to ACčko sa mohlo zapojiť, ty vravíš, že teda nie, tak ten Newcastle by mohol byť takým že jasným favoritom. No, on Newcastle je prakticky jediný, kto je ochotný zaplatiť tú cenu za nej, no. Mhm. Nebo minim, ale ono to môže zniť, víme, jak funguje přestupový trh, ono za 2 týdny to môže byť úplne iný, že jo. Niekto sa zraní a... Jo, jako u ACčka si myslím, že tam je fakt no chance skrz tu cenu. Mm-hmm. Ale je možný, že se zapojí nějaký jako velkoklub, víš. To jako samozřejmě možný je, ale momentálně podle těch posledních zpráv to pušuje jako Newcastle a zájem má víc klubů, ale Newcastle je jediný, kdo je ochotný zaplatit ty prachy, nebo o tom aspoň přemýšlí. Mm-hmm. Tak Newcastle velmi na stopéroch a do obrany asi nemusí přemýšlet, tam prostě musí sypat těch hráčů, no. Je to tak. Ne? Tá obrana je šialená, to je fakt neuveriteľné niečo. Krajní beci, stopéry, to je fakt des, takže ak bude on prvý nákup, no tak bude to celkom fajn, no, určite lepšie ako všetci tí hráči, ktorých tam majú, Dametovia a podobne. Ale určite ešte, jestli s ním príde i ten Trippier, že jo, tak to je super. Trošku aj také riziko, ale z ich strany, že ja by som si to určite nejako poistil teda. V prípade zostupu. Jo, kde by se stoupili. Já si myslím, že tam budou mít klauzule určitě.
na nejaký lacný odchod, alebo aspoň odchod v tej cene, alebo nejaké hosťovačky, alebo niečo. To by mohlo byť na mieste, pretože... A nebo do toho môžu tak ísť proste s tým rizikem, no? Tak ako počítej s tým, že sa zachráníš, jo? Tak ako víš, že když seš Trippier, tak nejdeš do týmu a neočekávaš, že se stoupíš, jo? Máš nejakú dôveru sám v sebe, že to dokážeš zvednúť ten tým. No jasné, ale zase, ty vole, ten... mne sa páčil ten Součkov prístup, ako to zvolili vtedy. Jo. To bolo akože mega dobré, no. Mm-hmm. Lebo mimochodom, keď sa bavím o tom Botmanovi, tak nezabúdajme, že Lille hrá 8 finále Ligy majstrov. OK. Ale vypadnou, kámo, oni tam mají niekoho silného. Chelsea. No. To je jedno, ale kámo, sú v 8 finále Ligy majstrov, oni predávajú svojho Botmana, stopérika, a on ide do Newcastle, akože bojovať o záchranu. Chápeš, že? Premier League. Proste... Yes. Premier League je NHL, kámo. Yes. Hlavne to neříkej klubu z Reálu. Poďme, no teraz sme na témy nenadviazali, pretože ideme do Barcelony. No tak spomenuli sme Reál a idem na Barcu. Jo, to môže také premostenie. Yusuf Demir sa vracia do Rapidu Viedeň, prichádza Ferran Torres. Ten Demirov ešte myslím odchod, respektíve nepodpísanie, ešte myslím, že nevyjadril oficiálny klub, ale vlastne už je to na všetkých weboch a nejako je to, sa s tým už ráta. Barcelona mala s Rapidom dohodu, že ak Demir odohrá za účastníka La Ligy 10 zápasov, bude musieť vyplatiť rakúskému klubu za jeho hosťovanie 10 miliónov eur. Demir zatiaľ nastúpil za Barsu v 9 stretnutiach a ďalší štart nepridá. Podľa denníku Marca si to Katalánci nemôžu dovoliť vzhľadom na svoju finančnú situáciu. Mladý rakúsky reprezentant nie je podľa nich hodný také investície. Svoju pozornosť tu v zimnom prestupáku zamieriť hlavne na Ferrana Torresa, ktorého vlastne už aj kúpili. Ferran už je v Barcelone. No a podľa nejakých správ stal 55 miliónov plus 10 bonusoch, čo ja som čítal posledný update teda. Ferran Torres, takže 55 plus 10 by mala byť cena, je to vlastne už ofiko, môžeme to povedať, že ofiko potvrdené. No jenom môžu ešte k tomu Demirovi? No jasné, k tomu som sa určite chcel dostať. Nebo abych asi začal s ním a potom sa dostanem k tomu Ferranovi. Jenom co mě jako udivuje, já jsem si tady právě vyjel statistiky, jenom to mě zajímalo, že on má teda 9 zápasů za Barsu, ale víš, čemu bych se vůbec nedivil? No. Že by měl ten 9. zápas a v tu chvíli si někdo v Barceloně to zjistil a řekl, ježiš, on už nemůže hrát, když bude mít teďka 10. Ale na začátku sezóny na to nikdo nemyslel, protože já koukám, nebo takhle jinak to řeknu, já koukám na ty minuty toho Demira a on má prostě v lize 180 minut, a v lize mistrů 100 minut. Takže dohromady má odehraných 300 minut, což vychází na nějaký... 3 zápasy celé. 3 zápasy, no. Takže víš, kdyby trošku jako nad tím logicky jako přemýšleli a chtěli jako zjistit, jak na tom vlastně je, tak mu mohli dát jako, víš, že pozvolný start, šance v zápasech, které třeba nebyly tak důležitý, ale dávat mu 90 minut, aby reálně zjistili, jak na tom je, protože oni takhle potom je za... On odehrál celkem 290 minut. Za těch 290 minut nezjistili podle mě vůbec nic. Tak viděli ho na tréninku možno? Jo, jakože, já vím, viděli ho jako na tréninkách, jasný, no, ale víš, že mně přijde mi to jako takový, že... Že nedostal pro těba reálnou šancu? Jo, tak jako odehrál 300 minut a odchází. Hele, já nevím, my jsme se na začátku sezóny bavili o tom, že je prakticky hotová věc, že on v té Barce zůstane. Já jsem si těž myslel, protože já jsem o Demirovi stále čítal iba chválu, vždycky byl prostě mega hypovaný. Já už jsem popravdě o Demirovi počul před 2 rokmi, že to je nějaký nový rakouský Messi, se tedy písalo. Doteraz si mají tam ten článok někde, že je rakouský Messi, prívlastok. Kdo se hypoval a nevím, no, jakože 10 milionová investícia, že je veľa, a dáš potom za Torresa 55, neviem, akože za 18-ročného talenta dávať 10 miliónov mi nepríde akože niečo hrozné, že trošku mi tak akože nesedí, že tu dá za Ferrana 65 dohromady, alebo možno aj viacej, a za Demira tie ľudu dá 10 miliónov. Ja viem, že Ferran sa možno s tým Demirom nejako kryje, ale kľudne sa môže stať, môže, nemusí sa stať, že ten Demir proste úplne vyletí, pôjde niekde do Nemecka, nejaký Dortmund, Gladbach, Leverkusen, niečo takéto. A úplne tam vyletí a bude to 100 miliónový hráč. Kdežto Demira predať možno aj o 2 roky za 10 bude úplne, že v pohode a že úplne. Moc by na tom neprerobili. No určite by na tom neprodiali. To je ako minimálne za 10 by ostrelili určite. Ja si to práve tiež myslím. A ďalšia vec je, že
Možno je to aj tým spôsobom, že tam majú trošku pretlak, že vytiahol sa tam teraz ten Abde, krídelník pravý. Ale on už má 20 rokov. Hej? A kde bude Demir o 2 roky? Možno bude lepší ako Abde. Možno aj ten Abde bude o 2 roky niekde úplne inde. Akože možno to bude svetové krídlo. Nevieme. Ale príde mi také, že trošku možno také, že uponáhrané, že fakt asi musí byť strašne zlý na tých tréningoch alebo niekde, že nie sú ochotní dať 10 miliónov za neho. To mi príde ako strašný úlet. Ja jenom, jako můj feeling tady z toho je, že to není Demirem, to, že ho nechtějí podepsat, ale je to finanční situací čistě. Že oni si prostě řekli, nebo takhle, první věc je, že chtějí a potřebují okamžitou kvalitu. Mm-hmm. To je první věc a proto ten Torres, protože Laporta si nemůže dovolit čekat 2 roky. Víš, že on prostě jinak bude dostat hroznou bídu a Barca potřebuje teď hrát skvěle. S tím, že Torres je i furt mladý, mu je 21-22. No a potřebuje teda okamžitou kvalitu, což ten Torres jakoby nabízí, i když za tu cenu je to podle mě přestřelený úplně. Je to podle mě hrozně moc. Zvlášť, že ho mohli mít rok a půl zpátky za 20. A víš, prostě si ty ho koupili za 25, on rok a půl byl na lavičce, nebo střídal, prostě byl náhradník a teďka odchází za 65. To jako je prostě, kámo, přestup, nebo jako celkově, jak se si ty dovedení si ty, kámo, podle mě je to top level, prostě já to říkám po každý a... Ale zase si ty někdy neprodávalo za velké prachy, že všetkých hráčů, to je zase taky, že pozor na to. Jo, ale... Toto jim vyšlo. Jo, tohle jakože, a já to beru tak obecně, víš, že jakým způsobem i kupují hráči jako v dobrým věku, jako Grealish byl za mě úlet, ale on ho chtěl prostě Guardiola, tak mu ho koupili, ale víš, že nekupují zbytečně drahý hráče jako jednotlivě, že oni koupí jako hodně hráčů, třeba za ranec, ale není to, že by ty hráče úplně přepláceli a tak, takže mně se právě líbí, jakým způsobem funguje a právě i ten přestup toho Torres je i toho částečně důkazem. Oni ho koupili za 25, že jo? Mm-hmm. Že to je taky ten přestup, u kterého jsme si, on když přicházel z Topmolatu, jsme říkali, že hele, nevíme, co od něho očekávat a za 25 to nemůže být průser. Jo, my jsme kupovali James za 25 tedy. No, právě no. Takže to je trošku jiný příběh. Mm-hmm. Aby jsme se dostali ty Barce opět, no tak toho Demira jsme nějak uzavřeli. Za mě 10 milionů je také, že ako viem, že na tom pravom krídle teraz môžu mať trošku pretlak. Otázka, kde bude hrať Ferran, ale vlastne s Demirom by tam mali Abdeho, Ferrana a aj toho Demira, takže troch hráčov. Plus Dembele. Fatiho, nezapomeň. Fati asi skôr na ľavo, ale aj na pravo. Dembele aj, to je asi jedno. Čiže asi by tam mali ten pretlak. Jako upřímne, ja bych radšej pustil toho Dembeleho a nechal si Demira. Tak len Dembele je lepší ako Mbappé podala Portu, to nepripadá do úvahy potom. Jo, ja viem, ale nesom Laporta práve. Neviem, no za mňa 10 miliónová investícia, škoda, že sa na to nenaškrabalo, ale asi sa na tom fakt zle, tak asi to nemôžu robiť, ale no, môžu to ľutovať. Jako určite, za mňa je to proste takový to, že jedou na srdíčka, pretože Dembeleho by podľa mňa do Newcastle prodali za 20, nebo minimálne za tých 10 určite teďka v zimne ešte. Mhm. Jako o tom za 10 by ho určitě prodali, protože on má fakt jako potenciál, ten Dembele. A plat. A Newcastle by ho určitě chtěl. A plat. A kámo, tím, že by se zbavili jeho platu, tak by za mě by to bylo mnohem lepší, než mu prodlužovat smlouvu, když on je většině zraněný. A naopak teď je jako jedna z posledních šancí, kdy se ho můžou aspoň zbavit. Mm-hmm. Za mě je těž lepší, za mě lepší ťah, těž lepší ťah dať, povím to, prvou reálnou šancu Demirovi, jako dávat 55. Dembelemu. Souhlasím, no. Mm. Ale tam je prostě politika, to je s tím, že on stál 140, tak ho nemůžou pustit za 10, že by se tomu všichni vysmáli. Mm. To je celý o tom, to není o tom, že oni by si mysleli, že Dembele je lepší, ale oni na sílu ho tam tlačí, protože stál takovou raketu a nechtějí, aby se jim všichni vysmáli stejně jako u Griezmana. Mm. Je to určitě možné. Ten Demino, vidíme, jako se mu bude dariť, vravím, má i z toho Rapidu, hej, asi jazyk ovláda teda nejaký nemecký, špekuluje sa práve o nejakom nemeckom týme. Ja som čítal Dortmund, Leverkusen, myslím, že aj Lipsko samozrejme sa tam nejako dostalo a podobne. Takže uvidíme, ako to bude s ním, možno Barca si nakoniec povie, že OK, že sme tak nedali ani tých 10. Na druhú stranu Demir môže byť fakt o 2 roky v nemeckej Bundeslige 50 miliónový hráč, 100 miliónový hráč. Jo. Všetko bude záležiť od toho, akú šancu dostane, v Nemecku tú šancu určite dostane. A ako to bude ďalej. A k tomu Ferranovi, príde ti 55 plus tých 10, čo je aspoň moje info, akože cena z poradu Barcelony sa teraz bavíme, že v pohode?
Protože jsem taky, že ty vole, je to veľa. To přijde úplně bláznivý. Že 40 by mi sedělo, ale mi to přijde těž bláznivé, ty vole. Kámo, mě to přijde hrozně moc, jakože, ale fakt hodně. A ani, víš, jakože takhle, už když se na to jenom podíváme, tak o Dembelem říkají, že je lepší jak Mbappé. A pak tam mají Fatiho, který je reálně opravdový talent. A to bys měl mít hotový křídla, takže na co tam máš? A pak tam máš Depay, který jako hraje relativně dobře. No, Depay je dost jakože kritizovaný. No, ale jakože relativně ještě jako OK, tak asi Torres nekupujou do útoku, i kdyby hrál, víš, tak nekupujou. Myslíš, že ne? Myslíš, že na křídlo? No jako já si myslím, že na křídlo. Ako, ja si tiež myslím, že asi na krídlo, ale vôbec ma neprekvapilo, keby Depay s tými výkonami bol nahradený práve Ferranom. Ale za druhú stranu ten Depay stále dáva góly, aj keď viem, že má tam veľa gólov z penált. Ale dokým bude ako tak produktívny, tak si myslím, že ho tam bude pchať. A tým pádom Ferran napravo asi. Asi ako jo, tak i dávalo by to ako smysl. No. Uh-huh. Že Depay je kritizovaný, ale... ale... No budeme mít brzo jako podcast o Barse, takže já se na to jako těším. No. Já jsem sám zvědavý, že? Lebo já už jsem někdy čítal, že Depay by mohl být aj v nějaké výměně zahrnutý, že už se ho chcou zbavit, hej, že fakt ta kritika je velká. Nevím, co čekali sice, prostě hráč zdarma, který vůbec není tak dobrý, jako, jako se prostě vždycky hypoval, to jsou prostě fakty. Ale je to dobrý rapper. Jo, to ano, dobré písně má, ale... Za stále si myslím, že neviem, aký má plat, určite nebude až tak veľký, pretože to sa aj riešilo, že Depay je ochotný s platom dole, ale stále si myslím, že ty vole, keď sa pozrie na tých ostatných hráčov, že tu nejakú kvalitu by tam mohol ešte dať tomu týmu a že nie je ani nejaká finančná záťaž pre ten klub. Ne, asi, ja Depay bych upřímne neprodával, ako. Asi ani ja, proste, akože... Nie je to ideálny hráč, ja to vždycky tvrdím. Neříkam, že to má byť tahoun, ktorý im vyhrá titul, to ne, ale za mňa je to dobrý ako squad player. No práve. Ale s tým tam za mňa už přicházel. Ja som nikdy nechápal ten hype, ktorý okolo nej byl, že mne to připadalo, jak když do Reálu, ty vole, přicházal Benzema tehdy. Se vôbec nedalo srovnať, že jo? No jasné. No ja som vôbec nechápal, ako nikdy ten hype okolo Depaye, ktorý vlastne se tak trochu přeženu, jako prosadil, jako prakticky svůj kariéře jenom v tom Lyonu, že jo. A tam jako, taky nebyl úplně, že top of the top. Měl tam sezóny, kdy byl v topu, měl tam sezóny, kdy to bylo jako OK, ale nebylo to, že by úplně víš, že ničil celou ligu. No jasná. A není to ani za mě hráč, který sám rozhoduje zápasy. No to není, no. To ale asi, jako... asi stále, aj napriek tým všetkým výkonom, všetkému prostě vždy tam máš tej Barce nejakých asi horších hráčov a ten Depay by sa im ešte na tú sezónu určite hodil. Ne, určite, ako za mňa ani do budúcna. Ja si myslím, že on je akože jako squad player, ktorý bude hráť pravidelne, ale nebude klíčový hráč, tak je za mňa jako dobrý. Akože. A zvlášť do současný Barce. Oni sa baví, oni si myslí, že tam je standard, že mají v útoku Messiho, Suárez a Neymara, ale to je ako 5 let zpátky, že jo? To už proste není realita. Mm. No právě. A prostě momentálně tam je Dembele, který tam není, a Luke de Jong. Mm. To je ta realita, takže kritizovat Depa je jedna věc, dobrý. V té top Barse, kdy tam byl, víš co, Andri, Zlatan a takhle, tak OK, tak tam by nehrál. Ale momentálně v té Barse, i když není žádný jako úplný král, který ho z něho dělali na začátku, klasicky Barcelona, tak... tak je furt jako kvalitní fotbalista. Já si těž myslím, no, že asi to nějaké město bude mať. No. Som vedavý, no, ta cena 55, jak by sme sa ešte tomu vrátili, no, za mňa, ty vole, je veľa, ale ja neviem, ja mám toho Ferrana, možno skrz to, že je v tom City, tak ho mám tak zafixovaného, že je to výborný futbalista a ja mu fakt akože verím, úprimne. Mm-hmm. Ale sám to neviem nejako odôvodniť, pretože borec toho za ten rok a pol neodohral veľa, mal pomerne slušné euro, ale tiež nejaký góly, že by tam proste práskal na 15 gólov v tom City. Mm-hmm. Že proste nie je to nejaký, povie si, že prichádza 55 miliónový krídelník a proste povie si, ty vole, tak to je záruka, poviem to, 30 kanadských bodov alebo koľkých. Mm. To Ferran nie je. Jako, on no má 15 gólov v brutálnom City, ktoré funguje brutálne. Mm. On nejde do týmu, on vlastne ide do týmu, ktorý dá sa povedať, že nefunguje. Mm-hmm. Ale v City fungoval, dal 15. Otázka, že teraz príde do Barsi a teraz
No, dá aspoň tých 15 ten rok a pôl? Bude zase základu, bude mít inou pozici. No, ako mne to je zase pravda. Mne sa Ferrand vždycky líbil. Mne ako aj mne, akože... aj mne. Vrajím, že som akože... Som ale pozitivní. Ale ta cena je za mě přestřel. To ano, jako, to a souhlasím úplně s tím, co říkáš, no, že právě bylo to jiná, úplně jiná konstelace toho týmu. Tým, co funguje versus tým, co nefunguje. Tým, kde je jako jeden z mnoha versus tým, kde je klíčový. A ten tlak bude úplně jiný. Prosím? A ten tlak bude úplně jiný. No to bude, jako víš, si ty od něj nikdo neočekával nic. To byl mladý kluk, který přišel za 20 mega, no když se neprosadí, tak ho pošlem někam do Německa, nebo zpátky do Španělska. No právě. Víš, že? Tam to od něj, ale teďka v Barse on přichází jako, vlastně on bude jako asi největší hvězda teďka v tom týmu, když pominu Fatiho. No, asi ano, ofenzivná nebo asi ano. Nebo minimálně to očekávání o něm budou, protože na začátku sezóny to bylo na Depaye. Jo. To bylo taky, že všichni Depaye, všichni se z něho bláznili. Já jsem to nechápal, ale teď už vystřízlivěli. No a teďka podle mě budou jako na Ferrana ty největší očekávání, že od ní se budou očekávat. On když pár zápasů nebude produktivní, což se musí ty samozřejmě několikrát stalo, tak tak prostě jako bude dostávat bídu a tam to bude jako na něm. No. To nebude na tom, že prostě nebude se kritizovat nějaký mladíci, víš co, který jsou tam odchovanci, který prostě jsou hypovaný, že jo. To oni se kritizovat nebudou, tam jsou prostě mladí kluci, jsou to kluci z Barcelony, jsou to největší talenty na světě, takže ty kritizovat nikdo nebude, ale Ferran je borec, co přišel za 60 mega. Sice má iba 21 rokov, ale už tam ty očekávání budou daleko větší, jako na 21 ročného, nevím, kdo má 21 teraz, ale... Ne, třeba ten Abde... Ten Abde má 20, tak... myslím, no, alebo 21 no. Bude mať, ale on je stále trošku inak v očích brány, protože doteraz ho, akože v úvodzovka o něm nikto nepočul. Hej, tak je taký nový zjav, tak sú všetci z neho akože taký uchvátení. A Ferrana síce možno tiež niektorí fanúšikovia Barsi nevideli, ale prichádza za veľké prachy, tak tie očakávania na Ferrana budú 5-krát väčšie ako na Abdeho. Jednoznačne, je to tak. Ako sa s tým popasuje, to som zvedavý, no ale vravím, že ja som akože celkom taký, že pozitívny v tomto smere, cenovka prestrana, ale ja nejako verím, že ten Ferran sa chytí, ale vravím, ide do iného klubu, ktorý nefunguje a očakávania sú úplne iné ako v City. Tam City prichádzal do týmu proste, kde má za sebou KDBho, vtedy tam bol ešte Gundo v tej top prime forme, než by teraz nemal, ale proste tam všetko funguje v tom City, tam proste za mňa hociaký hráč, ktorý by tam postavil na ten hrot, tak by tam dal nejaké tie góly a tie Ačka. Hej, vidíme to, že proste to by asi fungovalo v tej Barse, no neviem, či tam proste hocikoho môžeš postaviť a bude dávať tie góly a tie Ačka, no asi nebude. Jako takhle to řeknu, určite je to mnohem lepší varianta, než vzít Sterlinga. To je ako jednoznačne za mňa. Poměr cena, plat, viek, jednoznačne, akože to je určite lepší. A Sterling, ja říkam to, pretože Sterling byl jedna z možností, ktorú Barse zvažovala, byl tam ešte Sterling a Ziyech. A za mě z jich by stál málo, ale zase už taky nejmladší a je línej a Sterling je za mě prostě před, no jako měl nějaký sezony dobrý, ale prostě teďka momentálně je to přeceňovaný Anglán, takže a navíc už je jako dost starší než Ferran. A Ferran je Španěl, to tak se těž hraje trošku na srdíčka a tým barcelonským. Ale z těch variant, který tam měli, tak za mě Ferran nejlepší. To jako jo, ale i tak si myslím, že ta cena je moc hrozná. Ja som popravde čakával, že oni pôjdu skôr do nejakého hosťovania. Fakt som si to myslel, že to nebude proste takýto výstrel Ferran. A kámo, to by si ty ale nedali, víš? A nemôžem, že Ferran a celkovo som si myslel, že pôjdu do nejakého hosťovania. Možná ten Ziyech si myslím, že by ho Chelsea pustila na hostování. Z obcí, možno. Myslím si, že jo, že on tam není pro ně tak klíčový, oni tam mají hodně hráčů na ten jeho post a myslím si, že... Ja som fakt vedel v nejaké hosťovania, sa priznám. Hoci koho, to je jedno. Nejako som tak vedel, že proste vieme, že veľa hráčov je nejako voľných. Niektorí z tých veľkoklubov nehrajú. To je vidieť prípad toho Ferrana, že to by mohlo nejako pre Barsu byť zaujímavé. Aj pre tých samotných hráčov, ktorí nehrajú, že šanca si zachrániť kariéru. Jo, je to tak, no. Čiže čakal som nejaké hosťovanie a skrz tú čiastku, ktorú dali, ma brutálne zaujíma, že čo môžeme od Barsi očakávať v lete. Pretože tu v zime vysolili 55 za Ferrana. Tam sa predtým... Ale podľa mňa to vysolili, pretože sú proste... To je tak, neříkam ako panic buy, je tak, jak ho známe, ale je to takový, že oni musí, pretože oni sa nutne musí dostať do Ligy mistrů. Oni sa nedostanú do Ligy mistrů, tak sú úplne v prdeli. Takže proto
Oni kdyby nebyli, oni kdyby teďka byli pátý nebo čtvrtý, víš, plus minus okolo toho čtvrtého místa. Tak oni jsou okolo čtvrtého místa. A kam, kolikátý jsou teď? No oni jsou kamorálně pod Atletmi. Tam právě, že všetci strácají. Čekaj. Oni se právě, že teraz dost dotiahli. Kam, kde najdu tu La Ligu? Ještě. Čekaj ještě. No majú 28, sú 7, Sociedad má 29, 6, Atleti 29, 5 a Vallecano 4, 30. Sú 2 body. Tam všetci strácajú práve, že? Jo, tak to jo, no. Ale stejně si myslím, že sa jako bojí toho, aby sa dostali do tý... Tak bude to nabité, no. No, aby prostě je to boj a oni se za každou cenu musí dostat do té Ligy mistrů, protože když se nedostanou, tak potom jsou pak fakt opravdu v prdeli klidně na 5 let. Protože my jsme tam reálně řešili, že oni tam v letě se tam myslím naťahovali s nějakými hráči o ty platy a řešili se ty všechny úľavy a tak. A teraz vysoká 55 za Ferana. A tak teraz jsem taky, že ty vole, tak v letě čo můžeme očekávat nějaké šialené nákupy, že jsme už finančně závodou, alebo... Ne, já si nemyslím, já si myslím, že to je takový to, hej, musíme se dostat do Ligy mistrů, to je ta priorita a pokud v létě podle mě budou přestupy jenom pokud odejde hodně hráčů. Alebo Laporta ten klub prostě zadluží do budoucna, alebo, že to bude na splátky. Alebo počítají s nějakými odchodmi? To je taky jako dost... Že strelíme prostě... Ter Stegena? Třeba, nebo De Jonga. No právě, to jsou také další nějaké úvahy, které mi tak v hlavě běhají, že či se tam ráta s nějakými odchodmi, nebo nějaké platy, nějakých platov se zbavia. Tam končí, myslím, opět nějaké kontrakty, možná i ten Coutinho a tyto hráči se nějak zdekují konečně. Že možná i s tým nějaké úľavy tam nějaké žrátají, ale taky jsem, že ty vole, tak v januári dáme 55 za Ferana, v leke jsme se tam ještě trápili, Messi mu jsme nedali kontrakt. V januári přijde Ferran za velké prachy a teraz v lete jakože čo? Ďalšie veľké nákupy, či budeme to lepiť nejakými hráčmi z akadémii, alebo nikto nepríde. Aký som, neviem, na váškach, že čo od tej Barcy vlastne očakávať. Môj pocit z toho je, že oni nutne sa potrebujú dostať do Ligy mistrů a proto takovýhle bláznivý přestup zimne. Že ja som řekl blbě, že ne. Dejme tomu, kde by byli třetí a bylo, nebo čtvrtý, ale bylo by to taký, že v klidu ví, že dají tu Ligu mistrů, ale asi o titul jako nezabojujou, ale v klidu ví, že dají tu Ligu mistrů, že ví, že ty ostatní týmy prostě tam nejsou na tom dobře, tak by asi po něm nešli, nebo ne za takovou částku v lednu. Ale teďka, že tam fakt bojují o to čtvrtý místo. Tak mezi deviatým a čtvrtým místem jsou nějaké 3 body, je tam 5 týmů, alebo 6, hej, takže no, jasný, je to nabité, no, to ještě pre Basu nie je vyhratá situácia, ale trošku jim to hrá do kárad určitě. Jo, to je ono. Viac v podcaste o Barcelone, ktorý bude zajtra, budeme ho nahrávať, ale vyjde trošičku neskôr. David dohraje sezónu v Lille, v léte podľa agenta přestupí do väčšieho klubu. David. Jonathan David v lednu oslaví 22. narozeniny a za Lille zatím nastřílel 28 soutěžních branek. Letos je z 11 zásahy nejlepším střelcem francouzské nejvyšší soutěže. Naším cílem je dokončit sezónu tady. Tento ročník je každopádně jeho posledním v Lille a to z několika důvodů. Skvělou volbou pro něho představuje Premier League, stejně tak se podle mého názoru líbí Španělsko. Tyto dvě soutěže představují priority, ale vyloučeno není nic. Nikdy nevíte, když zde jsou Paříž nebo velký italský týmy. Je naprosto v pořádku, když se tyto velké kluby zajímají o nejlepšího střelce Ligue 1, ale jmenovat je nemohu, nejsou žádné oficiální nabídky, prohlásil hráčův agent. Nemohu mluvit ani o ceně, to záleží na Lille. Jonathan to neřekne, každopádně jedním z nejlepších mladých útočníků na světě. Vedle něho je tady Erling Haaland, který může stát 70 až 100 milionů. No, Haaland by stál 200, kdyby neměl klauzuly. Ale David, bacha na to, keď si pozrieš tie gólové štatistiky za kalendárny rok do nejakých hráčov do 21 rokov, alebo 22, keďže za chvíli bude mať David, tak on tam je David v spoločnosti Vlahoviča.
a Haaland. Jo, to je brutál. Já s tím jako souhlasím, ale jenom jsem reagoval na to, že Haaland tam že může stát 70 a 100. Jasné. A on by určitě by ho v životě neprodal za 75, kdyby neměl klauzuly. To je jakože víš, že to by stál minimálně 150, kámo, protože souhlasím. Haaland jako, to je prostě generační talent a i 150 je za mě málo za něj. Mhm. Takže ale ten David, hele, já jsem takovej, že ho, víš, že kolik měl gólů v minulý sezóně? 16, 17 League One? Fů, to si nepamětám popravdě, vyhledávám tento rok popravdě. Já vím, já to jenom tak nějak počítám, že má 28 teďka, víš, takže má 11, takže nějakých asi 17 minulý rok. Neříkám, že to je špatný, ale není to žádný, že by se z toho úplně zbláznil. Víš? V tomto roku, keď ti do toho skočím, tak Haaland má 43 gólov, Vlahovič má 35 a David má 27. A potom je štvrtý je Foden 17. Hej, ale to jo. Už je trošku jiný hráč. Ale... Jo, jako, hele, jako dobrý. Jakože určitě je to velký talent a tak dále, ale 100 mega bych za ním žádný případ nedal. To ani já. To jako rozhodně, ne? To je prostě, to může být další Pepe, že jo? No, právě, určitě ano. Určitě je, ano. Hele, já ale nevím, za z těch mladých útočníků je to trojka. Jo. Ale já ale osobně, nebude rubat tak Vlahovič vysoko. Vlahovič mě přesvědčil. Už. Aňa. Vlahovič, jo. Ale u toho David já zatím furt jakože, jo, dává góly. Ale... Jsme asi skeptický vůči té francouzské ligě. Jo, já jsem vůči té francouzské lize jako hodně skeptický, no, takže... Hele, uvidíme, nevím. Když bude dávat góly do konce sezóny a bude na konci sezóny, teďka má 11, když na konci sezóny bude mít 25, tak se na to taky budu koukat jinak. Takže asi za mě je takový verdikt, že hele, počkáme do konce sezóny a uvidíme. Ako určitě bude rubať prestup, ale skôr podľa mňa to ostane pre tie týmy, poviem to, toho druhého veľkoklubového sledu, alebo možno neveľkoklubového, ale toho druhého sledu, jo. Ktorí možno bojujú o Ligu majstrov a proste ten Haaland a Vlahovič je pre nich nereálny cieľ. A tak mi napadol možno práve ten Arsenal. Buď, anebo kámo, klidne to môže byť, když sa zachrání Newcastle, že jo? No, nie, ako veľký prestup na léto. Jo, no presne, že niečo také by som popravde očakával, že proste dajme tomu, keď bude zháňať útočníka, poviem to City, neviem, City, Real, Barca, neviem kto ešte každý, tak oni si podelia týchto borcov a možno nejakého skúsenejšieho jedného hráča sa tam vytraduje, nejaký šialený prestup. Ale potom také tie týmy, také, že s ohľadom do budúcna, práve ten Arsenal taký celkom dobrý prípad, alebo kto vie, možno nejaký Tottenham, že ku Kaneovi niekoho budú chcieť, práve im by mohol ten David dostať. Souhlasím, no. Ale určite, keď to bude hráč, ktorý proste prestúpi a ktorý pôjde za dosť veľké prachy a ktorý pôjde do veľkoklubu, alebo aspoň do týmu takého vyššieho rangu. Jo. Takže čísla má dobré, no. Čísla má dohodne dobré. Jo, ako souhlasím. Ako je určite dobré, to tom nikto nepochybuje. A mimochodom v tom Lille je inak mimochodom dosť veľký akože výpredaj. Odchádza už aj Ikone do Fiorentiny. A to je práve predel, že ten odchází za 15, že jo? No, za 15. To mi príde ako cena. Ten Ikone bol celkom dobre akože hypovaný. A neviem, či nejakomu dropla forma. To za mňa úplne blázinec, ty vole. Neviem, či mu nejako dropla forma v poslednom roku alebo niečo, ale za 15 do Fiorentiny. Neviem. A odchádza vlastne ten Botman, ktorého sme už riešili. A Renato Sanchez ešte. Renato Sanchez, odišiel minulý roku manažer. Akože dosť veľký výpredaj v tom Lille. A Ikone pozerám, no nie je nejako produktívny v tejto sezóne, skoro vôbec nie je produktívny. Má jeden gól borec. V Ligue 1. To je dosť slabé. To není úplne ideálne dát jeden, no. Ale za 15? Práve, no. Tak on prichádza ako náhrada za Vlahoviče, že jo? Práve to Fabrizio Romano popiera. Že vraj to tak nie je. Že Vlahovič nemá, či Ikone, že vraj nemá nič spoločné s Vlahovičom. Čo potvrdzujú jeho statistiky v poslednej sezóne, pretože on fakt tie góly nejako nedáva. OK. No, tak je to možný, no. Tak to som nezachytil, ale OK. Takže toľko náš Davidek a toľko naše Lille, ktoré spomíname nejako prehnane často v dnešnom podcaste. Aaron Ramsey mierí späť do Anglicka, má sa stať spoluhráčom Martina Dubravku.
Welchel má s týmom Serie A zmluvu do roku 2023 a ročný plat 7 miliónov eur, tu sa uvádza, takže to by sa vyvrátili tie naše dohady Goalcom, ktorý tam uvádza 300 tisíc. No pre zranenia odohral v prvej polovici sezóny len 112 minút. Informovali o tom talianske médiá. Newcastle o neho prejavil záujem a v najbližších dňoch má absolvovať rokovania s vedením starej dámy. Noví saudsko-arabskí majitelia Newcastle nedávno informovali aj o snahe získať gréckeho brankára Vlachodimosa z Benfiky Lisabon a tiež reprezentačného stredopoliera Dele Alliho z Tottenhamu. Kámo, jestli tam budú brát hráče ako je Ramsey, ale tak sa fakt nikam neposunú. No, Inak ten Ali v poslednom zápase, to bolo proti Liverpoolu, hral fakt dobrý futbal. A fakt tam drel ako blázon. Mm-hmm. Ale... Ako s Ramseym určite nie. Čiže tam behá... Nesmyslí jít touhle cestou těch vyhořelých starých hráčů, je to nejhorší. Ale Dele Alli je starý. Kámo, není, ale... Ale mu by si nevěděl? Já vím, že není, ale poslední 4 roky je mimo a je to prostě vyhořelý fotbalista. Rooney taky nebyl starý a v 26 už byl mimo. Víš, jakože to je, nevím, já nejsem pro tehle. Víš co, Ali začal hrát v 17 nebo v 18. A prostě vyhořel hrozně rychle. Nebo on prostě, jak dlouho kámo už je Ali mimo? Asi čtvrtou sezonu. No. A já prostě takýho hráče bych tam vůbec nechtěl. Jako, proč tenhle hráč má nahradit mladýho Willocka? Proč? Mm-hmm. Proč? Jako, jaký je k tomu důvod? Žádnej za mě. Vůbec žádnej. To je radši tam nechám toho mladého jít, radši cestou těch mladých hráčů je za mě mnohem, mnohem lepší, než tady spát nějaký Ramsey, Dele Alli a podobně vyhořelý hráče, který... Tak Ramsey je podle mě úplně jiná kategorie jako Dele Alli. No... Ramsey je starý a slabý. Dele Alli má 25. No ok, tak Dele Alli je jenom slabý, no. Nevím, ten Dele, ale mě taky přijde, nevím. Hele, OK, tak ten Ali ještě jakože OK za nějakou cenu a když nebude chtít přestřelený plat. Hele, nebo takhle jinak to řeknu. Dele Alli na hostování s opcí, ano, natrvalý přestupné. Takhle bych to řekl. Keď se pozrieme na Aliho, tak sezona 16-17, 18 gólov, 30 zbláznil. 17-18 má 9 plus 11 v Premier League, to je stále pro mě dobré na ten jeho post. Jo. Ďalší rok 19-20 v Premier League 8 plus 4. To už taký náznak úpadku. 20-21, 15 zápasov, iba jedna asistencia a v tejto sezóne má iba 9 zápasov a 1 gól. No. Takže úplne poviem to, 3 sezóny sú už, no 2 sú úplne odrbané, táto a minulá. A tá predminulá je taká, no, že toto nie je moc ten Alli, ktorého chceme, že 8 plus 4 to je také, no... No práve, no, ale tak teď za poslední 2 sezóny má 0 plus 1, ako no. 1 plus 1, aby sme boli férovi. No, 1 plus 1, no, tak to je ako... Víš, je to akože dosť slabé. No, na druhú stranu si povie, že tí vole, tí hráči v Newcastle no, majú väčšiu kvalitu, jak ten Dele Alli, ktorému sa nedarí v Tottenhame. Nebavil bych sa o hráči v Newcastle. Tam proste se bavíme o tom, že na jeho post môže přejít Lingard, čo? Mm-hmm. A to je za mňa, ako, co se týče formy v posledních 2 letech, úplne ako inej level. Jo, to je pravda. A není to jenom o Jesseen, tam těch hráčů je spoustu dalších, kteří tam jako můžou přijít. A na co zase vyčichli Angličan? Zase tady budou hypovat Angličani, prostě víš, jakože... No a ne, za mě Alli ne, prostě zbytečně, na co? Ne, takhle, jinak to řeknu, na hostování s obcí, s nepovinnou obcí, let's go. Neby to zkusil, stojí to za to. Tento variant se mi mega páči s tou opcíou. Jo, ale na trvalý přestup s jeho platem, který bude zase šílený, protože to Alli obrovská superstar, Angličan ještě, takže vole 50 tisíc týdně navíc a 30 milionů přirážka, Solanke styl, tak víš, tak to je prostě úlet, ale hostování s opcí, jo, určitě bych do toho šel a být Newcastlem je to určitě super, super zajímavá varianta, určitě jo, a myslím si, že ani Tottenham by nebyl proti hostování s opcí. Mm-hmm. Ako myslím si, že v prípade Conteho tam ešte budú rozhodovať nejaké zápasy, vraj mi sa Alli proti Liverpoolu brutálne páčil, ale zase to bol jeden zápas, hej? To bol jeden zápas a odtedy vlastne proti Crystal Palace sedel na lavičke a proti Southamptonu ani nehral, hej? Že zápas so Southamptonu sa nehral, ale ďalší zápas proti Crystal Palace už sedel, takže... Ale bol fakt dobrý v tom Liverpoole, takže otázka... Jo, to súhlasím, ten zápas hral dobře, no. Ale otázka je tak, tu má za posledných neviem koľko zápasov nejakých 83 minút dohraných, čiže možno Conte by bol aj za to, že by odišiel. A možno aj práve on by bol na to hosťovanie taký, že by to možno pripustil, že... OK, chod tam a možno si keď necháme a keď sa nepresadíš, tak možno ťa im budú chcieť, alebo možno my nájdeme niekoho lepšieho teraz v lete, kto sa chytí, že...
to hosťovanie mi možno dáva aj taký, že win-win situácia pre všetky tri strany, s tým, že vieme, že Tottenham vyradili z konferenčnej ligy, čiže Dele Alli už ani tam tú minutáž nedostane. Mm-hmm. Takže tak asi pre všetkých celkom vyhra, že možno aj pre Alliho, možno aj pre Spurza, aj pre ten Newcastle, tá hosťovačka s tou opciou. Jo, souhlasím, to jako mně to přijde jako velmi rozumný a takováhle varianta OK, ale varianta toho, že tady budeme podepisovat Ramseyho, který jako... Tak Ramsey je úplně mimo, tak to... Ramsey je úplně mimo, to je šílený nákup to. Jako za mě, jestli půjdou touhle cestou, tak se zpomalí o 3 roky. Mm-hmm. Nějaký svůj progres Newcastle. Jo, je to za mě, to, k něm, čo jim Ramsey ponukne, popravdě. No to za mě to je úplně jako bullshit přestup, ale extrémně. Ten hráč bude chtít obrovský prachy, že furt má velký jméno. A furt má roční kontrakt v Juventusu. A on nepůjde s prachama dolů. On teďka 3 roky nehrál. Proč nějaký by ho nějako Juventus najednou... vyplatil? Alebo doplatil? No, no jedině, no. Že mu doplatil. Ale jako ten Dele Alli mě se jakože pozdává. Ale jako si povedal, ta opcia, to je ještě lepší variant, jako jsem já uvažoval určitě. Hmm. To hostování, to by mohlo být fajn. A ten Alli, keď se rozostře, tak to je totálně jakože hovado. Jo, akorát už jsme takýho Alliho 3 roky neviděli. 2,5. No, 3. ale má to v sebe 25 rokov ještě stále. Nemá, já mu věřím, já mu taky jakože, no věřím, jako já věřím, že to v sobě má. Otázka, jak je na tom mentálně, jak je na tom psychicky, to je... Zas na druhou stranu, když si vezmeme, že toho druhého útočníka hrá v Newcastle Joelinton, toho jsme ještě ani lepší verzi nikdy neviděli. No nikdy, ale teďka proti United to odehrál skvělý zápas, ale odehrál taky jeden dobrý zápas. No, je to je na poslední 2 roky. Oba dva mají jeden dobrý zápas. Je to 1-1, ale vravím, že na tu právě takovou pozici toho hráče za tým útočníkom, keď se hrá teda 4-4-1-1, jako... dajme tomu ten Hau, tak ten Dele Alli za mě je lepší jako ten Joelinton. Já s tím souhlasím, ale proč tam nemít radši Lingarda? No, tak možno Lingard bude hrát zľava. Jo, a tam máš San Maximána, že jo? Tak zpráva. Lingard zpráva. No, tak ale je tam Fraser zpráva, no to těž není žádná sláva. No to není, ale tak nebudou tu jediný hráči, který kopí. Já nevím, ale za mě upřímně, já bych do toho Alliho maximálně hostování s přestupem. Maximálně. A ani tak bych ho moc nechtěl. Já být tam tak jako i vím, že jako Lingarda mám rád a tak dále, ale já bych třeba tlačil na ten přestup Lingarda. To by byl můj, kam bych já jako tlačil na tu desítku. Zároveň podle mě Lingard asi padá odchodem Zároveň podle mě Lingard asi padá odchodem Marciala. Máme to jako 8. tému, alebo 9. OK. Ne, 10. ani 10. Kde se skrývá ten Marcial, ty vole, závodník? Někdy jsme to mali, ale jsme to asi... Alebo jsme to tu nedali nakonec? Asi jsme to nedali tu. Není to tam. Nie je to tam, a som práve rozprával. Gabča mi písala, že to tam dá, ale nie je to tam. Gabča nás pekne podelala. Gabča nás podelala. Každopádne s tým, že odchádza ten Marcial, ktorý vyjadril túžbu odísť, tak ten Lingard podľa mňa je taký, že out. Nemyslím si, že Marcial nehrál vôbec. Lingard prakticky ako taký nehraje. No a dobré, ale nechá si tam Rangnick 4 borcov. Nevím, jako nevím, tak jako tam furt hrajou ty stejný hráči teďka, takže hele, upřímně nevím, já jakože United, tak jako nevím prostě no, tam jako absolutně nevím, co tam jako je v plánu, ale... Protože Bruna jsme viděli v posledním zápase hrať už druhý polčas tu osmičku, možno to bude post, kde ho nakonec aj tak dáme. Ne, nebude kámo, když si viděl, kde běhal, tam utíkal furt do útoku a byl tam chudák Scotty sám. Ale... Nevím, jako za mě no, musí, odchodom se to zastavení musí změnit prostě. To je jako první start, že mít toho prostě tím, že se změnilo to rozestavení, tak se prostě zabil Bruno a to byl reálně jako pro Ronaldovi nejlepší hráč. Mm-hmm. Dlouhodobě, anebo dlouhodobě nejlepší hráč jako United a prostě z něho musíš vytáhnout to co nejvíc a v momentě, kdy on nebude, tak to je jakože úplně. Vrajím, že možná si ten Rangnick nebude chtít pustit aj toho Marciala, aj toho Lingarda, že do sezóny Liga Majstrov, FA Cup a všetko toto. Že... Asi je to možný, je to možný, že bude chtít jenom jednoho, tak radši a Marciala zmizí. Že? A já jsem vždycky pro to, aby Lingard zůstal. Já jako ale zase v pozici Newcastle celkom fajn. Ono záleží, víš, když nám za něj nabídnou 25, tak nikdo váhat nebude v United, jo? Ty vole, s půlročním kontraktom.
No ale zase já to beru z toho pohledu jasně, to cena přestřelená, nikdo jiný by to nedal, oni se potřebují zachránit. To je pravda, to je za druhý pohled, určitě ano. Víš, takže a Lingard je ten hráč, který dokáže udělat rozdíl, no, takže... Já jsem jako extrémně zvědavý, máme 3 alebo 4 dny do prestupáku. Já taky, já se těším na Newcastle. A já jsem zvědavý, že o čo... Zaka to tak vyzerá, že ty vole, ten Trippier, ten Botman, to jsou fajn, ty vole, ten Dele Alli, no, to je také už otázné, ten brankár asi zbytočný za mě, radši nejdu do nějakého dalšího beka. Jo, a Ramsey tam to je... To Ramsey, no, to je jakože úled, ale... Kokos, 5 hráči, keby prišli, ty vole, tak to by bol hukot, no, ale keď zase prídu 5 hráči, že príde nový brankár, príde Ramsey, príde Ali. A ktorý nový golman, kdo? No, tu sa píše, grécky reprezentačný brankár Vlacho Dimos z Benfica Lisabon. No to je proč, když chytá dobře, ne, Dubravka? Neviem, asi je tam nejaká príležitosť ho chytí, no, tak možno je lepší, tak to nevieme. Okay. Ako, ja by som brankára neriešil. Ja vôbec, to je asi to poslední, co bych řešil, když vidím, jak oni vypadají na hřišti. No práve, no práve. Takže to by som ani asi neriešil, radšej tam nech vezmu nejakého záložníka alebo krídelníka šikovného, že by tam mali niekoho k tomu Maximánovi alebo útočníka, pretože Wilson opäť out. A here we go, ja som vedavý, ja som mega zvedavý, ale snáď pôjdu cestou takouto lepšou a nepôjdu tam, nie že prídu 5 hráči a príde ty vole Ramsey a neviem kto, Rabiot a Rabiot a títo borci a Dybala. Ale tak Dybalu by som bral do Newcastle, kámo. No jo, ja taky. Univerzál. A celkom mu pasuje ten čierno-bílý dres. Je to tak. Lukaku vystřelil Chelsea späť do boje o titul v Premier League. Vzhledem k dřívejším vítězstvím Manchesteru City na Boxing Day si Chelsea nemohla dovolit další klupítnutí a nyní se bodově vyrovnala druhému Liverpoolu, který má zápas k dobru a na obhájci titulu ztrácí 6 bodů. Lukaku vlastnoručně vrátil svůj tým do boje o titul. Něco potřebovali, potřebovali jiskru a přesně tu jim přinesl. Jasná věc byla nasadit ho, protože s Pulisicem se v prvním poločase jako 9 hodně trápili. City a Liverpool jsou pro mě právě teď nejlepšími týmy, ale Chelsea musí doufat, že City možná bude mít výpadek nebo se jim přestane dařit. Ale pokud to má Chelsea vyhrát, Lukaku bude hrát obrovskou roli. Vůbec nevím, kdo to řekl, ale souhlasím s ním. Dává to smysl to, co jakože souhlasím City Liverpool hlavní favoriti a Lukaku, pokud bude Lukaku dávat góly, tak Chelsea jako má taky jako velmi veľmi, veľmi veľkú šanci. Ich trochu teraz ten COVID dodrbal, že im tam vlastne neodložili tie zápasy, že zápas s Evertonom remizovali 1-1 tam, keď sa povedal na tú zostavu, tragédia, zápas Wolves 0-0 tragédia, mali tam nejakých 5 COVIDov, do toho nejaké 2 zranenia a nejako im to nechceli im to odložiť tie zápasy, popravde neviem prečo, či to bolo malý počet tých COVID prípadov, alebo čo tam zohrávalo úlohu, že ako to FA rozhodovala, že stratili tam teraz zbytočne 4 body. Teraz sa im to trošku už tak vracia do toho normálu, ale stále na to City. Viem, že sa hrajú zápasy aj dneska, hrajú sa aj zápasy zajtra. Tento podcast vyjde zajtra, takže 29. Takže vlastne už Liverpool odohral zápas a zápas odohral ešte City asi nie. City asi nie, ale majú 6 bodov na City v aktuálnej tabulke 28.12. Ako to je dosť, no. Akože, to je, no. Keby nebolo toho COVID a toho všetkého, tak majú, poviem to, o 4 body viacej, no a sú tam, ale teraz, či to je zrovna boj o titul, neviem, no. 6 bodov strácať na City je pre mňa hodne veľa. Je, ale je furt prosinec, je spoustu času a... Ja viem, ale City už keď sa v decembri rozbehne, tak oni sú schopní teraz tých 19 zápasov vyhrať. A nestratiť ani bod. A to myslím seriózne, vážne. Fakt si spomeň si, kedy City proste, oni tam v tej sezóne jednej s tým Liverpoolom mali náskok toho jedného bodu snať 3 alebo 4 mesiace a už to nepustili. Ako možno som to prehnal, že si to až toľko, ale chápeš, oni nepustia ten náskok podľa mňa. To je brutálne podľa mňa. City už sú teraz presne v tej fáze, sme neporaziteľní. To je môj taký pocit z toho, akože City aktuálneho. Takže si myslíš, že si ty vyhraje titul? Ja už som o tom skoro presvedčený. Ja som bol teraz, že Chelsea a tak, ale teraz boli tie zaváhania a fakt mi City už príde v tom múde proste, v tej mentalite. Kdyby sa zrušil AFCON, o čem sa baví, tak
já bych asi typoval Liverpool. Mhm. OK. Ja mám fakt taký už taký ten blbý, hnusný pocit, že proste to City už preplo do toho nezastaviteľného módu a že oni už fakt oni sú schopní z tých teraz 19 zápasov tam mať jednu x-ku alebo niečo a vyhrať zvyšok. Neviem prečo. Keď sa pozrieme tú štyrku kádru, tak oni to môžu úplne celé prerotovať. COVID sa im vyhýba zatiaľ. A oni to fakt môžu celé úplne prerotovať a bez problémov úplne a nič sa nestane, ideme ďalej, vyhrávame. Tí vole, forma hráčov, ktorí tam majú, akože, tí vole, či tam pošlu Bernarda alebo Gunda, ako OK, hrajú obaja, ale aj keby sa tomu Bernardovi, že vypadol na jeden zápas, ten Gundo tam odohrá zápas, ktorý bude, poviem to, z 80% to, čo odohrá Bernardo. A to je neuveriteľné, takže neviem, ja už fakt som nejako presvedčený, to City už proste preplo a už videl iba tú trofej a už idú len za ňou. No. Ako stať sa môže veľa v polke sezóny, ale 6-bodový náskok u City mi príde ako fakt ako niekedy akože nedosiahnutelný. Paradoxne, prehra s Chelsea, prehra s Liverpoolom asi na nule. Hej, ale ja mám taký tušak, že už to ide opäť do City. Tak ako pro mňa radšej dve hre City než Liverpool ten titul. Tak ale radšej Chelsea. Tak to určite. Tak to určite. Alebo Arsenal. Ty kokos. Kámo, Arsenal, ne? My nás sežrali, ty vole, fanúšci Arsenal. Ale máš pravdu. Kámo, kdyby Arsenal vyhral titul. Máš pravdu. Nie, Chelsea. Chelsea all the way. The Blues. Yes. Kámo, radši Liverpool než Arsenal. Jo. To, co teď nakládáme Arsenalu. Kámo, jak si představ, že vyhráli titul. Kokos, však Willian by za náma dojel do Česka. Ty vole. Máš pravdu. A ne, by... kámo, ne, Arsenal, ne. Arsenal sú sympatický kluci, ja je mám rád, ale mám je rád, když si s nich môžem ďať srandu. Jo, musíme tento rok už tak prepnúť, vieš, že už začneme trošku chváliť, aspoň pol roka, vieš, do ďalšej sezóny. A v ďalšej sezóne proste, no, tak Arsenal, áno, za posledný pol rok alebo rok sa viditeľne zlepšili a to, že vyhrali titul, respektíve, že o neho bojujú, nie je takým prekvapením. Ty vole, ale keby to dali teraz... po tom 5-ročnom nakladaní, kde by proste borci urvali titul, tak to by bolo hrozný úkon. Nie, to... musíme začať chváliť. Áno, Arsenal je štvrtý, 35 bodov. Fakt sa zlepšili. Arsenal odvádza výbornú prácu. A... fakt sú pozitívne prekvapením. Je tam vidieť tá škola Guardioli. Ako... Je tam vidieť tá škola Guardiolu. Takže fakt idú super a môžu byť tej top 4 a kto vie, čo bude na rok. Yes. Nikdy nevíš, čo sa stane. Třeba Arsenal dá titul. Jo, je to dosť možné, povedem, s touto formou, s tým mladým potenciálom, ktorý tam majú Smith Rowe, Saka, Odegaard, koho tam ešte majú, neviem koho, každého, je to možné, určite je to možné. Kúpi útočníka rovno titul. Kúpi útočníka, kto vie, no, môžu byť ďalšie sezóny takým čiernym koňom Premier League, povedal by som to. Yes, yes. A nebo budú zase sedmí. Ne, jo. Počkej, to už vlastne nemám už říkať. Ale, Sydney United, to by ticho. Ach jo, ale ne, kámo, United Arsenal, to máš taky dvě záruky, že prostě, ale třeba se to jako změní, jo, ale prostě, dejme tomu, že posledních 10 let, no, dejme tomu posledních 8 let, máš záruku, že United Arsenal budou vždycky prdeli. Aha, ale začal by som označovať Arsenal nie statusom, že haha, ale aspoň ten čierny kôň Premier League. Koho? Arsenal. Jo. Tam no, už nám nikto vlastne nič nemôže také vykrikovať. No, už tam my sme vraveli, že sú čierny kôň Premier League. Tak sú štvrtí, tak musíme, vieš. Yes, yes, yes. Musí si ich nemôžeme robiť srandu. A nepočkej, reálne, myslíš, že Arsenal bude v top 4? Čakaj, pozriem sa na tú tabulku. 19 zápasov, ty vole, Tottenham má 16 zápasov, 6 bodov. Ty vole, United 31-34, teoreticky sú bod od Arsenalu, ak vyhrajú zvyšné zápasy. Teraz je tá Premier League taká trochu blbá, lebo tam sú veľké rozdiely v tých zápasoch, no. Mm-hmm. Ty vole. Nehrajú Európu. Ostatní Tottenham nehrajú Európu. Ešte jednou? Že ani Tottenham nehrajú Európu už. Aha. Asi skôr ten Tottenham skrz toho Conteho. Aj Harry Kane už dal 2 góly. A tak inak. Myslíš, že Arsenal bude pred United? Aby sme vynechali ten Tottenham? Ty vole, to sú ťažké otázky. Mm. Neviem. Víš? Neviem. Ne, tak řekni, musíš, to je jako ten... Keby som si mal vsadiť, hej? No, Modrič nebo Kroos. To je stejný. Ty vole. Tak mám tu na sebe dres United, tak poviem, že nie. Ale sami sú to čierny kôň Premier League, ten Arsenal. Takže my si...
Že keď to vyhrajú toho roku, nebudem prekvapený. 12 bodov na City, here we go. Jako ja kvalitou kádru bych taky určitě řekl, že United, ale když vidím, jak hrajou, tak o tom vůbec nejsem třeba přesvědčený, že budou před Arsenálem upřímně. No. A to jsem byl ještě, jakože po tom prvním zápasu Ragnika jsem si říkal, yes, tam to začalo lítat a tak, ale momentálně ty poslední dva výkony, tam sice vyhrál se s Norwichem a dobrý teďka jenom remíza, ale prostě ty výkony byly šílený, to mělo být jako oba dva zápasy se měly prohrát. V obou dvou zápasech byly United mnohem horší. A to se bavím o 20. a 19. týme Premier League. Přesně tak, to jsou dva nejhorší týmy v lize a United s oběma byly horším týmem. A to je pro mě už takový varovný signál, jestli říkám, ty vole, jakože to není úplně jako prdel a ty hráči jako mimo posty, víš, ta formace, která nám jako podle mě vůbec nesedí a nejsem jako moc pozitivní, víš, McFred, klasika, furt spolu, tam jako oni jsou neposaditelný, Maguire, Van Gaal opravidlo, že kapitán se nestřídá a já jako nejsem tak pozitivní, já třeba momentálně bych si asi nevsadil, no hele, ono se všechno může změnit tak dále, no. Já si na Spurs. Já asi taky, no. Já bych si teďka dal taky na Spurs momentálně, že budou v topu. Hrozně rád bych to změnil a byl bych, že United, no, ale momentálně víš, že je to takový, že máš tam spoustu moc problémů a taká ta jediná věc, co ti fungovala, to bylo Bruno, že na ní si můžeš vždycky spolehnout, no tak ten teďka utíká na křídla a je úplně v prdeli, že jo. Mm-hmm. A pri tom Arsenále by som povedal, že tí mladíci, proste Martinelli, Saka, Smith majú brutálnu formu. Akože oni fakt akože trtia, akože idú bomby, ty vole. Aj ten Lacazette posledný zápas, tam mal nejaké Ačko a nejaký gólik, že ten Alba opäť chýbal a zrejme pre mňa aj opustí ten Arsenál. A bavíme sa vždy o tom, že im tam má prísť útočník. Sice aj United možno posilnia, ale do Arsenálu, keď príde útočník a začne páliť góly, tak s tou podporou toho Odegaarda, Saku, Smitha Rowea pri tejto aktuálnej forme, ty vole, Arsenal bude akože hodne našľapaný. Bez Európy, nemusia nejako špeciálne rotovať, stačí káder 15 borcov, obranu zastabilizovali, Tomiasu, Gabriel, White a Tierney, alebo ten Tavares, pretože či je Tierney zdravý, alebo nie je. Výborný Ramsdale, ako povieš si, ty vole, s tým útočníkom, káder hodne, hodne, hodne kvalitný. Ja súhlasím, no. Takže neviem, no, aj tá forma toho Arsenalu ako fakt výborná. Oni vyhrávajú presvedčivo, vravím, borci majú formu, Martinelli má formu, Lacazette sa celkom chytá, ty vole, Smith Rowe, Saka, to je bomba dvojica, no, neviem, no, asi logicky na tiket asi Spurs práve teraz, ale druhý asi Arsenal a tretí United. No a teď si predstav, že by v zimě ešte dokázali přivísť útočníka, tak v ten moment by to... A predstav si, že Spurs vyhráva všetko a Kane už dal v posledných dvoch zápasoch dva góly, ak sa nemýlim. Ten, keď sa rozjede v tom Tottenhame, tak môžeme ísť do prdele všetci. A Arsenal a United aj všetci. Když začne dávať góly Kane a bude tam Conte, tak sme úplne v piči. Úplne, ale totálne, takže to je úplne jedno nám. Môžeme rozoberať, čo chceme, ale keď Kane začne dávať góly, tak sme v prdeli všetci. Ale Arsenal určite je pozitívny, veľmi pozitívny zatiaľ. Nakonec budeme ešte litovať, že nemáme Conteho. Ja už to ľutujem trochu dlhšie, ale to je nadlho. Yes, poď Araucha. Araucho chce predĺžiť zmluvu, ale kladie si podmienky. Ale šikovný. Uruguajčan v súčasnosti zarába oveľa menej ako väčšina hráčov prvého týmu. Napríklad Umtiti a Clement Lenglet, no to je výborná dvojica na porovnanie, ktorí sú v hierarchii obrancov za Arauchom, majú na výplatnej páske ďaleko viac. Väčšupa dostáva Eric Garcia. Uruguajčan preto trvá na tom, že jeho podmienka je opodstatnená. Katalánsky denník Sport navyše pripomína, že o Araucha majú záujem kluby ako Chelsea, United, Liverpool, s ktorými sa Barcelona po finančnej stránke nemôže rovnať. Araucho chce v súčasnosti zostať v Barcelone, ale klub mu zatiaľ nepredstavil ponuku, ktorá by pre neho bola uspokojivá z finančného hľadiska. Ak katalánsky klub nechce prísť od svojho perspektívneho stopéra, musí adekvátne reagovať. Ja len doplním, že to, že má menší plat ako Lenglet, Umtiti a Garcia dáva zmysel, keďže podľa mňa Araucho ešte nepredĺžoval nejako výrazne kontrakt, odkedy vlastne začal hrávať pravidelne. Aspoň si to myslím. Je to tak. A jemu končí po príští sezóne smlouva totiž, proto sa to řeší. Takže 23. 3, jo. Tak tam je na mieste, že sa rozoberá ten kontrakt. Za to na tie výkony Araucha, no je to asi najlepší stoper tej Barcelony. Tak logicky, že chce viacej. On podpisoval kontrakt, ty vole, asi... No to ešte nehral prakticky, to je dôležitý, ako říct. No, ešte asi nehral, pretože on píše, že sa do Ačka pripojil v roku 2020,
kedy vlastne prišiel z Bčka a do Bčka bol kupovaný v 2018 z Boston River urugvajského, čiže on tam ten kontrakt môže mať fakt ešte ten starý, no, ten z toho Bostonu, hej, ktorý tam má, možno nejaké vylepšenie tam už prišlo medzi tým do toho 2020, ale tá zmluva bude fakt malá, no, tak logicky, že chce viacej, to dáva zmysel proste. A to je daň za tých mladíkov, že proste tí borci, ktorí budú podpisovať kontrakty, že keď sa im bude takto dariť, poviem to, ten Niko, Gavi, Pedre, všetci títo borci, neviem, ako sú na tom s kontraktmi, ale však logicky oni budú chcieť väčšie prachy a Barca ich bude musieť zaplatiť. No jasne, a to je tím, že oni jak je hypujú, tak je budú musieť i nahypovane zaplatiť. No jasné, však to ide ruka v ruke. Práve, takže to je ako, no. A oni samozřejmě se budou srovnávat s těma hráčima, jako je Lenglet, Umtiti, který sice jsou úplně v prdeli, ale jsou to obránci a oni hrajou, oni ne. A budou chtít, neříkám, že stejný peníze, ale minimálně nějakým způsobem adekvátní, nebudou je moc podplatit. No tak brutálně podplatení. Samozřejmě Umtiti bude mít šťalený plat, protože on tam přicházel v trochu jiné finanční situaci, ale logicky prostě hrávko nebude chtít mít třikrát méně jako Umtiti, alebo čtyřikrát méně. Jo. On sa bude sa tým platom vyrovnať aspoň tomu takému priemeru, poviem to, alebo lepšiemu nadpriemeru, však zaslúži si to. Aj. A nehovoriac o tých kontraktoch pre toho Gaviho, Nika, Pedriho a teda. No. No jasne, a on hlavne nemá dôvod odcházať, teda nemá dôvod podepisovať nejaký špatný kontrakt, on v klidu môže odejít, Araujo, úplne v klidu. To zájem o něj určitě bude. A v klidu do ty podmínky, které on chce, on nebude chtít podle mě nějaký přemrštěný plat, tak ty podmínky, které chce, tak podle mě v naprostém klidu dostane. Všade. Ať už bychom se bavili tady klidně ty týmy, které tam byly vypsané. Liverpool je blbost, že jo, ty mají stoperů dost, ale Chelsea, United, proč ne? Já osobně bych ho moc nechtěl teda, ale dovedu si představit, že týmy jako tohle sledu. Ale minimálně jako páku na Barcelonu to může mať. Přesně tak. Veď vy keď mi nedáte tých trápnych, poviem to 150 tisíc, alebo koľko môže, ja neviem, koľko môže chcieť. Ty vole, 100 parejú, co už moc, ne? Tak 120, ja neviem, koľko môže mať. Strieľam úplne z hlavy. Že vy keď mi nedáte tých 120, ty vole, tak mne ich dajú všade. A fakt mu to dajú všade, lebo to nebude plať, že on chce 300 tisíc, 250. No jasný, no, je to tak, no. A Arochovi to fakt dajú. To mu dá ty vole ešte aj West Ham. No, to úplne v klidu, no. Pojď. Antony na přestup nespěchá. Chce Ajaxu pomoct k velkým trofejím. 21-letý fotbalista do Amsterdamu přišel před rokem a půl za více než 15 milionů euro z domovského São Paulo a rychle se zapracoval do základní sestavy. Za první tým odehrál 65 zápasů do 18 branek. Pětkrát se na trávník dostal i v dresu brazilské reprezentace. Nejdříve ze všeho chci vyhrát s Ajaxem velké trofeje. Vedle toho se blíží mistrovství světa a to je sen pro každého fotbalistu. Stejně tak, jako je pro většinu snem Premier League. V mých očích se jedná o nejlepší ligu světa, prohlásil Antony. S poslednou větou souhlasíme? Tak jako určitě. NHL, fotbalová NHL souhlasí. No tak. Fotbalová NHL byla z platovýho stropu a můžeš tam sestoupit, aby jsme byli konkrétní. A taky ideální variant Superligy. Je to tak, Superliga už se tady tvoří, jenom musí ještě si vybojovat přes tu Paříž, Real, Barca a Bayern. No, každopádně k tomu Antonym, hele, já ho ani nějak extra jako neznám, jsem o něm sice jako slyšel, ale hrát jsem ho prostě neviděl, ale evidentně je to mladý talent, Brazílie, hele, podle mě ta varianta toho, že si počká na mistrovství světa, je to nejlepší, že tam se může ukázat třeba. Určitě ano. A vidíme, že tí hráči za Ajaxu nie, všetci sa vždy chytia. Či už je to práve Franky, Donny, De Ligt, Ziyech a podobne. Prakticky sa nechytil nikto z tých generácie. No, z tej najlepšej generácie si nikto nechytil a ešte možno lepšiu generáciu vytvorili. Jo, je to tak. Uvidíme teraz v Lige majstrov. Nespomínam si teraz, akého majú súpera, ale uvidíme teraz v Lige majstrov. No a Antony, akože čísla má celkom dobré, ale ja neviem, či prestup v ich prípade od toho ich úplne top veľkoklubov z toho Ajaxu je nejaký dobrý. No. Zatiaľ sa ukazuje, že to moc nevychádza, no, z toho Ajaxu do toho veľkoklubu rovno. Pretože je tam úplne iný tlak na tie hráče. No. Víš, to Ajaxu majú chill, to je pohoda, víš, Holandsko. A proste v Ajaxu, proste, však aj to De Ligt rozprával, že v Holandsku proste v úvodzovkách, to nesem krivdiť, taký hurá futbal, vieš, proste tam sa beháš, presuje, proste také zábavné, poviem to, hej, že ten futbal tak baví všeobecne. A potom prišiel Borec do Talianska a vylekal tam na neho
neviem, kto tedy trénoval Juventus, sme sa o tom bavili, asi Sarri alebo Allegri, alebo to tam bol. A všetky tie pokyny, všetko toto, to nasať, toto, jazyk, všetko, kultúra, Taliansko, futbal, že je to náročné a v Anglicku to platí deto, takže o Anthonyho určite bude záujem, ale ja by som si asi na jeho mieste tiež počkal. Nemá nespiecha. 21 let. Nikam nepospíchá. Určite áno. Môže radšej Tadič odísť na staré kolena ešte. Ale Tadič ne, ten ne. To bol humor. Ten má... Kámo, víš, že Tadič prekonal rekord Messiho v asistencích za jeden rok? Jo, vím, no. Som z toho bol blázon. Magor, on je fakt král ten Tadič, to je fakt šílený. To. No, zúhlasím, no. Trošku mu sadlo to, ten Ajax. Brutál. Poď Erlinga. Odstupná klauzula Haalanda je potvrdená. Dokáže ju Barcelona zaplatiť? Jeho zmluva v Dortmunde je platná do roku 2024, ale v lete môže opustiť Borussiu za pevnú cenu 75 miliónov eur. Uvádza Bild vo svojom vydaní. Ide o citáciu z rozhovoru s generálnym riaditeľom Bayernu Mníchov Oliverom Kánom, ktorý okrem toho prezradil, že jeho klub si môže dovoliť túto odstupnú klauzulu vyplatiť. Prezident La Ligy Javier Tebas poskytol rozhovor pre katalánsky denník Sport, v ktorom sa vyjadril aj k snahe Barcelony kúpiť Erlinga Haalanda. Veľkým problémom Barcelony je platový strop, ktorý výrazne znižujú nedávne straty vo výške 487 miliónov eur. V dôsledku toho sa limit znížil a klub musí dodržiavať pravidlo 1 štvrtiny, takzvanej, ktoré hovorí, aby klub výrazne šetril predtým, ako zaregistruje nových hráčov, dodal prezident La Ligy. Mimochodom práve kvôli tomu platovému stropu, ktorý sa generuje pred každou sezónou, nemohol byť práve ten Messi podpísaný. Všetko záleží od prestupov z klubu a do klubu. Ak sa Barcelone podarí zbaviť tých, o ktorých sa hovorí, čiže Coutinho a Umtitiho, tedy bude môcť určite posilniť káder. Ak chce Barcelona kúpiť niekoho na úrovni Haalanda, musí znižiť platový strop a vtedy už nebude podliehať pravidlu jednej štvrtiny. Všetci vieme, že Borussia bude za Nora očakávať množstvo peňazí, preto musí Barcelona zmazať stratu 0,5 miliardy eur, povedal. To je to, čo sme vlastne taký skeptický pri tej Barse, že tie financie proste nebudú ešte tak dobre ošetrené, že ten platový strop tam bude a že ten Coutinho, Umtitino, ono to nejako tomu týmu asi pomôže, ale zase tá prestupová čiastka Haalanda, tie bonusy a ten plat Haalandu, no to nebude veľmi, veľmi easy a zase Barcelona potrebuje posilniť aj v tej obrane, nielen o útoku to je. No, na druhou stranu, kde by mieli zase Haalanda, tak ako... Asi jeden rok ešte s tým pikem vydržia. No, ako ja osobne bych do nej šel o all cost. Víš, že i kdyby to měl být jediný třeba přestup v létě, tak bych do toho šel být Barsou. Za mě nereálné teda. No, za mě taky nereálný, ale v momentě, kdyby to nějakým způsobem bylo možný, tak by to klidně byl hráč, že vememe jeho a nikoho dalšího nekoupíme. Mimochodom, Dimazio povedal, že Haaland preferuje La Ligu. Čiže tým pádom to môžeme škrtnúť iba na Real a Barsu, snáď Atleti nie sú hore. V tom prípade to prakticky bude na 99% Real, že jo? Myslíš? Tej Barse neveríme skrz tie financie, ale... No, skrz tie finance. Kokos, ale keď Vega vyslali za toho Ferrana v 55, tak za toho Haalanda by mohli naškrabať, nie? Ty vole, v lete, zbaviť sa Coutinha, zbaviť sa Umtitiho, zbaviť sa Griezmana. Ale to je práve to, že ono je dosť možný, víš, že môžou prodať toho Griezmana. No jasně, tak taky jako jasný, ale počkej, Griezmann, vypadne třeba Umtiti Lenglet, to už máš jakože ranec hráčů, toho Artura, teda Artura Pjaniče se nějakým způsobem zbavili. Ale iba na hostování zatím. Ale se ho budou muset zbavit v létě znova. A teoreticky, kdyby se zbavili jeho, a pak mají tam dvojici Stegen de Jong. A kdyby jakože jednoho obětovali. Asi spíš toho de Jonga, že by rozbili nejlepší zálohu v Evropě. Ale to na druhé straně, Stegen nemá ani tu kvalitu. Že pro mě logické, že je zbavit se Stegena. Otázka, jak to za něho zaplatí. Že Stegen nemá kvalitu, jako to já... Jako formu já, nemá. No, ale formu, pojem to formu. Kvalitu má, ale formu nemá. Že logické, že za něho zbavit se Stegena. Akur za Stegena nedostaneš také prachy, jako za De Jongha. Ale za De Jong za tomu týmu určitě aktuálně viacej, jako ten Stegen. A kdo jim tam zase ale bude chytat, že jo? To PSG za ním. Ty vole, někoho tam snad zbuchají. Ty vole, Donnarumma na hostování, keď nechytá v tom PSG. Že by takhle brali náhradníka, jo, takhle z Paříže. To bol humor, ale nejakého brankára, kámo, stále nájdeš, ale ten Ter Stegen za nejakých 50... Jo, tak nejakého náhradníka vemou, no. Nejakého brankára nájdeš, majú tam toho Peňu ešte z akadémie, tak možno to bude takto nejako lepý ten rok. Nejakého brankára nájdeš, kámo, Leno bude končiť v Arsenale, tých vole. Vieš, nejaká lacná varianta, ktorá... Kámo, dáš pri Ter Stegena a vemeš Leno, tak to bys bol král. Ale to ide skoro o tie financie.
Já vím. Hele, ale asi jo, já bych byl pro, aby se tam dostal jako ten Haaland, takže jako reálný to je. A toho De Jonga streliť? Ako varianta, čo na to povieš? Tak jako on nehraje dobře, že jo? No, on tiež nenaplnil ten potenciál úplne, ale zase je to stále... Ale také zase je otázka, jak my se bavíme o tom, že on je tam prostě hrozně hypovaný ten Pedri. Mm. Otázka, jak to bude za rok, že jo? Protože on už taky vyprchají všechny ty růžový brejle, víš? Mhm. A aby to pak nebylo, že pak najednou nebudou mít žádného záložníka, že Busquets skončí, De Jonga prodá a u Pedriho zjistí, že je dobrý, ale není to druhý Iniesta. Mm, ale zase ten De Jong tiež je akože za očakávaniami, ale zase o neho no, nepochybujem, že bude záujem, ty vole. De Jong je proste mašina. Dokáže behať, dobrý na lopte, vyvážať lopte, on to všetko dokáže. Otázka, či mu... Nesadí to rozpoloženie tej Barcelony, pretože De Jong tiež nie je nejaký rozdielový hráč, ktorý tam bude lítať. Hej, a otázka, že keby prišiel do nejakého fungujúceho týmu, tak De Jong môže byť úplná superstar. Ty vole, do City, De Jong? Tak ty vole, tam by bol král. Chápeš, čiže ono to je také, že... Ty vole, no, že... Čo keď príde teraz ten Ferran, čo keby prišiel ten Haaland a De Jong by zrazu bol fakt jeden z top 5 záložníkov na svete. Hej? No, to je také, no ale zase na druhú stranu príde ty vole 80 za De Jong, alebo 70. Tak jako určitě to vyměníš za to, abys měl v týmu Haalanda, to je jasný, že jo? No, jakože za Haalanda bych som to menil, no. No, jako takhle, ta Barca to tam nějakým způsobem může naspořit, jenomže my furt řešíme jenom ty aktuální věci, ale problém je, že oni mají ještě dluhy z minulosti, mají tam nedoplacený přestupy a tak dále a ty musí splatit a mají tam... No ale to platí, ale to bude zohradněné do toho platového stropu už. Já vím, no, ale... A musí toho odejít víc, nebude to tak jednoduchý, že prodají De Jonga a můžou koupit Haalanda, tam těch věcí bude muset vyjít víc. No. Tam hrozně by jim pomohlo, kdyby Atletico se smilovalo a vzalo Griezmana, protože ten obrovský plat, který by mu vzali, plus oni by za ní dostali 40, tak to by byl úplně dar z nebes. Za Griezmana, který mu je 30. Otázka, že futbal to nejsou iba platy a nákupy a predaje, ale že to jsou nějaké další splátky. A to neznamená, že keď predáš Griezmana za 40, že máš automaticky 40 na Haalanda. No to neznamená. Hej, no, takže to sú také tie ďalšie veci, ktoré treba brať v úvahu. No to ne, ale dostaneš finance, se ktorýma môžeš nejakým spôsobem hospodařiť. A když ty nedostaneš v keši, tak to už sa započítá do toho platového stropu. Ako určite áno, len to vravím tým štýlom, že trošku to poviem tak s humorom a s nadsáckou, ale my to vždy riešime, že tie peniaze za toho Griezmana sa môžu kľudne použiť na, poviem to, na plakenie elektriky a plynu. To nemusí byť 40 miliónov z Haalanda. No, jasne. To môže byť 20 miliónov, ty vole, za toho pianiča. Jo, ale akože proste ten point toho je, že, nebo spíš to môžu kľudne použiť na doplacení Griezmana. No, to je také, že to... Ale tak, ako tak by to použili na nieco, co by tak, ako tak museli platiť. Takže, jo, akože určite to pomôže finančne tomu klubu, ale neznamená to, že predáš Griezmana za 40 a ty vole, máš 40 z Haalanda. No to ne, jasne, že ne. Hej. Pomôže to finančne klubu, určite áno, odľahčí to ten klub, ale zase neznamená to, že okamžite máš 40 miliónov tuto na stole a ty vole, môžeš posielať prvú ponuku za Haalanda, alebo posielať nejakú čiastku Raiolovi, že tu máš už ty svoje bonusy. Hej, tak to je príliš easy, ale k tomu klubu to rozhodne pomôže k tomu, aby ten Haaland bol bližšie. Hej, ten Griezmann, Coutinho, Ter Stegen, keby sa strelil. A kto tam ešte je? Lenglet, Griezmann, ty vole, Pjanic, možno 6 hráčov som narátal. Hej. Mm-hmm. To sú obrovské výdavky, ty vole, 6 hráčov. Ty vole, Pjanic, plat, no jasne. Stegen. A to budú všichni, kámo, Umtiti. Griezmann, Umtiti, Lenglet. Jako Griezmann, kámo, ten je podľa mňa teďka nejlíp placený v tý Barce, že jo? Ten úplne bude mít nesmysl. No, to je úplne akože šialenstvo, ty vole, títo hráči. Keď si povieš, že títo 6 hráči majú odísť, tak ako na toho Haalanda by mohli mať, ty vole. A tak kámo, tak kdyby všech 6 odešlo, tak by na ní měli okamžite, že jo? To ako není o čem, ale to neodejde, to je podľa mňa nereálny. Nebo odejdou takým tým stylem, že im Barca bude doplácet plat. No, že nejako z kontraktu. Ja neverím tomu, že sa zbaví všech a nebudú nikomu doplácet, to je podľa mňa. A ďalšia vec je, že aj keď na neho majú, že sú nejaké prvotné tie, poviem to, požiadavky, vždycky tam je, poviem to, aktuálne stabilnejší Real Madrid, finančne, ktorý si povie, OK, tak oni ti dávajú 400, ale my ti dáme 500.
Je to tak. Chápeš, že jedna vec je dorovnať nejaké prvotné požiadavky toho Rajolu, druhá vec je, či dokáže Barca v tej finančnej situácii ešte reálne konkurovať Realu Madrid. Pretože Pérez nenechá proste. Jako to ne, ale jediný, co by mohli hrát do kare, tak je forma Benzemy. Že tam je to takový, ty vole, že... to neurobí, kámo. Na to Pérez nebude pozerať, sorry. To je Pérez, ale kámo. Ale ja nemyslím Pérez, ja sa nebavím o Pérezovi, ja sa bavím o Haalandovi. Ne, ja to, neverím tomu. A tak bude, že to je na ale rok, ja sa bavím jako o Haalandovi v tom, že to by mohlo byť pro Barsu dobrý, že řeknu, hele, ty budeš čistá jednička, budeš hrať každý zápas. To v Reálu nebude. Tam aj v Reálu mu to, povedia. Benzema. Budou hrát třeba, že bude hrát třeba podle mě 70, dejme tomu 70 Haaland 30 Benzema, nebo 60 Haaland 40 Benzema. Podle mě to nějako Ancelotti, kámo, vyřeší. A jak bys to chtěl vyřešit, kámo? Já nevím, on to nějak vyřeší. Ancelotti hrál vždycky 4-3-3, to nemáš jak vyřešit. By musel změnit celou formaci. A jak by změnil, když bude mít na křídlech Mbappého s Vinim? Ancelotti sa vie nejako prispôsobiť, kámo. Vždycky sa vie prispôsobiť týmu. No ale dobře, ale dobře. A jak bys to ty prispôsobil? Neviem. No to nejde. To není ako, že v momente, kdy máš tam nejaký ofenzívny hráč, tak ho môže dát na inú pozici. Ale máš tam Viny Mbappé, máš křídla. Jo? 4-4-2. Ale 4-4-2 je rozdílné 4-2-4. To není ten tvůj manažer, vole, kdy tam, vole, najebeš, vole, úplně všechny dopředu. Jo, jako, já chápu, že, ale... To není, určitě nebude hrát 4-4-2, to je absolutně nereálný. On určitě bude hrát 4-3-3. A tohle si myslím, že by mohlo Barse jako pomoct, že to je jediný. Já si jako právě takhle myslím, že čo může Barse víc pomoct, jsou osobné preferencie Haalanda ísť do Barcelony, že ju má nějako radšej, uprednostňují jako klub, fandili něco takéto. Ja si myslím, že záruka naprosto jistého místa v základní sestavě může být velmi důležitá, protože Benzema je momentálně top 5 útočník na světě. Ale oni se budou muset nějak rotovat. Nevím, já si fakt myslím, že skôr zohrá nějaká osobná preferencia jako Benzema. A takže myslíš, že to nemá jako vliv, že prostě oni reálně jsou plus minus na stejné úrovni, Benzema a Haaland. Aktuálně. Aktuálně. No ano, ale on tam bude přicházet aktuálně, on tam nebude přicházet. Jasné, jasné, ale... U Pereza to nebude hrať určite, kámo, žiadnu rolu. Ale ja sa nebavím o Perezovi vôbec. Ja si, že o Perez bude chytiť, to nie je jasný. Čo týka samotného Haalanda, tak myslím si, že bude hrať základ. Že toho Benzemu viac obetujú. Ja som fakt toho... Ale to ja si taky myslím, že bude hrať základ. Ale určite to bude nejaký... Že nebude to hrať, že nebude hrať ze 60 zápasů 58 základu. V Barcelone bych hrál 58 základu. V Reálu bude hrať třeba 40-40. Kámo, ideš do jedného z najlepších tímov na svete, konkurencia. Doteraz na ňu nebol zvyknutý, v Reále konkurenciu bude mať stále. No a to jo, ale v Barse by tu konkurenciu nemiel. Depay nie je tak dobrý? Cože? Depay nie je tak dobrý? Jako je tam sice Dembele, ktorý je lepší jak Mbappé, ale inak ne. Aha, ako ja viem, ale ja osobne skôr myslím, že tie preferencie. Proste ideš do Reálu Madrid, kámo, každý tam má konkurenciu. Ja nevrajím, že... Mbappé nebude mít. Ani Viny. Ale kámo, niekto príde. Niekto sa bude ukazovať dobre. Ver tomu. To vždycky proste príde do Reálu konkurencia, kámo. Asi ako jo, ale... Hele, neviem. Hele, klidne môžete i lidi vy v komentářích říct, že jestli si myslíte, že tohle môže mít nejaký vliv na to rozhodnutie. Nejaký vliv môže mať, ale... To fakt môže byť dôležitý. Protože on, hele, už to, že nechce do Premier League, tak evidentne... Sa bojí. Jo, chce... No ne, že se bojí, ale chce jako jednodušší variantu. Jo, že jdeš v lize, kde to bude o něco jednodušší a budeš pravděpodobně dávat víc gólů a nechceš jako nutně do Premier League, kde už se spoustu hráčů, on to vidí, že se tam neprosadil Sancho, v minulosti se tam neprosadil Kagawa, neprosadil se tam Werner, který sypal v Německu a tak dále. Takže on to jako vidí, on a hele, já nevím, ale hodím další plus na stranu Reálu, ideš na 99% do... týmu, ktorý vyhral ligu, čiže je uradujúci šampión, ktorý uhral možno dosť dobrý výsledok v Lige majstrov, majú PSG, nevieme. Ja, ale možno budú, to vie, možno to aj celé vyhrajú. Ideš do týmu, ktorý ide nahor a aj v ďalšom roku proste bude, poviem to, jasný favorit na titul. V Lige majstrov určite tiež. Ďalšie plusko je možno to, že no, samozrejme tie financie, o tom sme sa už bavili. Aké tam je ešte ďalšie plusko?
No to jsou nějaké pluska, ten tým je, ten tým je jakoby dál, to je jasný. A to bude i Haalandovi jasný. A s tím i souhlasím. Já i souhlasím, že Real je větší favorit na jeho získání. To je jako, to já nepopírám. To já nepopírám, ale jenom říkám, že ta varianta, že ten Benzema může zahrát úlohu, kvůli který třeba nakonec to může vyhrát ta Barcelona, ten boj o něj. Možná si pověš, že ty vole, tak tam je Mbappé a budem tam ještě já poprým Mbappém běhat? Ne, ne, tak Mbappé ho podle mě nejde. Ne? Ten prostě bude hrát vpravo, že jo? A tak někdo jde fakt o toho Benzemu. A tak někdo tvrdí, že právě, že Haaland nebude chcet být, se dělí o ten status toho té největší hvězdy. Protože když máš Haaland a Mbappého, kámo, no kto je teraz ten... Kto je hvězda? No to je taky jako otázka, no. Jako, že hvězda bude, nevadí. Hvězda bude ten, který se lepší chytí v La Ligue. Jo, přesně tak. V tom týme. Ale za druhou stranu, normálně zmýšlející futbalista si pově, ty vole, veď tam bude aj ten Mbappé, který je tak dobrý, mňa priamo neohrozuje na pozícii, aspoň se to teda očakává, že ten Mbappé asi bude skôr krídelník, teda aspoň uvidíme. Jo. Ty vole, tak budem tam Mbappé, Haaland, budeme tam dvaja najlepší, je tam ešte ten ďalší Vinicius skvelý, tiež ma nejako on nehrozuje svojou pozíciou, ty vole, tak my vytvoríme najlepší tým na svete. No jasně, jakože tady z toho pohledu určitě, a já osobně bych šel taky jako do Reálu, kde bych si měl vybrat. No já byť Haaland těž, a jeskrz tu konkurenciu jenom... Benzemitu, kterého milujem, který je za mě prostě totální král. Ale... A to je právě to, co já si myslím, že by mohlo jako být taková jako jediná šance Barcelony. Že to podle mě, že on prostě bude chtít za každou cenu číslo jedno, on bude chtít trhat rekordy, on ví, že jeho cíl je prostě překonat Ronalda nebo překonat Messiho. Gólově, statistikama, ve všem. To je podle mě jako cíl Haalanda. A on nebude se chtít dělit, on bude chtít hrát každý zápas, on je zvyklý hrát každou minutu. A nemyslím si, a víš, že to není jako, že přijdeš do, dejme tomu, by přišel, já nevím, třeba do, ty vole, já nevím kam. No prostě dejme tomu, že jeho náhradník by byl Cavani. On je třeba dobrý Cavani, ale prostě není to Benzema. A Benzema je fakt momentálně top 5 útočník na světě a plus minus kvalitativně stejný jako Haaland. A neočekávám, že příští sezónu dropne jeho forma o 50%. A navíc na toho Benzemu jsou tam zvyklí. Hrajou ten styl. Haaland je úplně jiný hráč. Jako, já osobně si myslím, že ten Benzema fakt může být jako faktor. Prekvapilo by tě to, keby prostě Perez do toho výrazně zasiahol? Mě by to neprekvapilo. No, keby Perez výrazně zasiahol do výberu hráčů. Určitě to tak je, to je jasný. Žádný problém. Kámo, no, podle mě jo, Perez... Jo, počkej, myslíš do toho, kdo bude hrát, jakože? Samozřejmě. Jo, no, to o tom bych se také nedělal, tak to se dělo v minulosti. To, no přesně. Vůbec mě neprekvapilo, keby prostě Perez povedal, Benzema, jeho éra končí, Haaland je prostě největší megastar, dali jsme za něho velké prachy, treba to na něm stavať, Benzema musí být odstavit na druhou kolej. A on to reálně pově tomu Ancelottimu, kámo, to je Perez. Já vím, že jo, no. On... A Ancelotti je takový, který s tím jako bude okay. Z jednej části Pereza obdivujem, na druhé straně to totální kreten a magor, jo? Ale on je toho schopný to prostě povedať. Čiže ja osobne, nie je to hrozne ľúto, ale ja si fakt myslím, že ten Benzema, keď príde Haaland, bude odstrelený. Možno neprávom. Ja by som to cíte tiež neurobil, ja by som toho Benzemu tiež nejako rotoval, dával ho hrať. A myslím si, že aj normálny manažer by to chcel. Ale že tam budú také tlaky práve od toho Pereza, od tých všetkých agent, od Rajolu, od sveta, od fanúšikov. Ten Benzema proste... opäť doplatí na to, že príde nejaká veľká hviezda a on bude len ten druhý, ako bol v prípade Ronalda. Možno to bude nefér, mne to bude ľúto. Ale to je veľký rozdíl, že v éře Ronalda hral pořád základu a bol klíčový hráč. Ako jo, ale proste mediálne aj celkovo proste nikdy nebol docenený. No to ne, ale je rozdíl byť mediálne druhej, anebo nehrát. Jo, ale zase na druhý stranu, že Benzema je trošičku starší chlap. No je, ale je lepší, než když tam byl Ronaldo. To asi tiež áno, ale vravím, že asi sa trošku zase krivda urobí na tom Benzemovi. Aspoň nejako... Ja bych sa aj nedivil, že kdyby prišiel Haaland, tak by Karim chtiel odejít. Je to určite varianta. A za mňa by to pro jeho kariéru bylo mnohem lepší, víš, akože... Dávalo by to smysl. Myslím si, že ten Real miluje, obetoval sa pre neho... A kámo, predstav si, kdyby šiel třeba do City, že jo? To som chcel práve povedať, kámo. Kámo, to by jako byl úlet, no. S tou jeho kombináciou a s tým všetkým. Právě, on by se tam mega hodil do toho City. Kámo, brutálně, jakože Benzema tam City, nechceš to.
Ale to je najhoršie, že my to sa bavíme vždy o City, vždy spomenieme nejakých útočníkov, ktorí sú tam, alebo ktorí tam môžu ísť a každá jedna varianta ti naháňa hrôzu. No práve, no. Lewandowski, Haaland, Benzema, Ježiši Kriste. Ja by som bol asi za toho Vlahoviča, do toho City, pretože ten je taký neznámy. Možno totálne vybuchne. A hlavne není kombinačne tak silný, víš, aký je veľký a není podľa mňa dosť. Ako on by tam cenedával góly. Jo, však práve, ale že toho sa tak akože najmenej obávam. Jo, také no. Lebo Benzema to tam príde na 2 roky. Za 2 roky možno vystrelí nejaký ďalší blázon a zase budú spomínať zo City, vieš. Jo, úplne no, kámo. No, ale ťažko povedať, či Benzema to, či pôjdu po takom staršom borcovi. To samozrejme nevieme, ale pravím... Skáňte, kde má smlu? No, povídej, ja sa doviem podiať. Kto, Benzema to? Mm-hmm. Do ďalšieho roku iba. Jemu končí 22 kontrakt. 23, pardon. 23 mu končí kontrakt. No, tak to je jako veľmi zajímavá konverzace, pretože rok do konce smlouvy Benzema nebude tak drahý, bude mu 34. No, máme tady novou konverzaci. Benzema tu City, co? Zavoláme Fabriciovi. Ja si práve myslím, že Benzema to kontrakt dodrží. Mm-hmm. A keby tam bol ten Haaland, že fakt príde, tak potom kontrakte odíde. Jo. Ale nemyslím si, že Benzema bude ten hlavný hráč, ktorý príde Haaland a on sa poserie. Skôr si myslím, že by tam mohol byť tlak od Perez. Pokud mu Ancelotti neřekne, hele, prostě jako musíš odísť. Tej... Jo, a to je podľa mňa v reále možné a bežne sa to stáva. Možný, no. A bežne sa to stáva. Že jo. Toto je ďalšia vec. Ale myslím si, že on sám, keď príde Haaland, že on sa z toho neposerie a minimálny kontrakt bude chcieť dodržať. Minimálne. A potom si jo. Povie, OK, idem inde, však nehrávam. Ale vravím, kľudne to môže nastať taká situácia, že proste ktorú by som nechcel vidieť, ani fanúškovia Realu by to nechceli vidieť, ale je to Real Madrid, tam sa dejú proste zverstva a jo. Ja som fakt presvedčený, že kľudne by mohol nastať ten scenár, že by bol proste Benzema minimálne odstrelený na lavičku náhradníkov, mm-hmm. ale kľudne ešte aj horšie zverstvo, že oni by ho aj skutočne proste pustili. Jo, prostě na, že kdyby, dejme tomu, Haaland si chtěl vykřičet to, že prostě bude jasná jednička, takže by mu Perez řekl, hele, aby jsme ti ukázali, že tě fakt chcem a že fakt chcem, abys byl tady a ne v Barceloně, tak když přijdeš, tak prodáme Benzemu. Já tomu fakt verím. Je to Real Madrid, je to Perez. Jo. V jinom klubu by se to taky nedivil. V jinom klubu by se to nestalo, Benzemi tam... A ani bych se nedivil, kdyby to požadoval Raiola. Jo, a Benzemi to pojde do PSG, do City, kde len chce a urve tam ještě výbornou kariéru. Jo, souhlasím. Takže tolko asi tolko. Kokos, my si povídáme 2,5 hodiny. Asi nenahráváme podcast takú dobu, sme predtým ešte kecali. No, my sme dosť dlho kecali, kámo, manažerovi. Jo, a ja mám hlatek hovado, ale ešte máme 3 témata tady, OK. Je 1:30 a teda 1:30 a teď chcípam na jídlo úplne. To je tvoje téma, 11. Jo, 2 hodky nahrávame, teď som sa díval. Jo, 2 hodky, to je také dlhšie rozkecáno po dlhej dobe, no. Jo, to jo. CS2 nebolo dlho, myslím. Na West Ham rozhodně nepomýšlíme, míříme výš, hlásí Šik. Aktuálně druhý nejlepší bundesligový kanonýr je opět spojován se změnou dresu. To vše i přesto, že má v Bay Aréně dlouhodobý kontrakt až do léta 2025. V Kickeru zaznělo například to, že by mohl v bavorské Allianz Aréně vystřídat Roberta Lewandowského, jenž by mohl v závěrečných letech své kariéry vyzkoušet Premier League. V takových spekulacích je a bude. O odchodu se mluví dlouho, ale skutečně nemyslím, že bych měl důvod odcházet. V Bayernu je dlouho, má pozici jedničky, svou roli může sehrát i věk. V současnosti pak byly spojovány i značky jako Paris Saint-Germain nebo Barcelona. Něco se ke mně dostalo, ale já se tím nezabývám. Jak říkám, spekulací je v každém přestupovém období hodně, proto raději soustředím na pokračování Bundesligy a střílení gólů, které chci dál dávat. A co ostrovy, v Anglii byl zmíněn West Ham, ve kterém se už nalízají 3 čeští reprezentanti a je do ní mediálně posílán také Adam Hložek. Na ten tedy s mým manažerem rozhodně nepomýšlíme. Míříme výš. Navíc West Ham by ve složením svého týma třeba i stylem hry nebyl momentálně nic pro mě. Wow, velmi chválím, ale velmi, velmi chválím. Ne to, že nechce do West Hamu, ale tu větu, že navíc West Ham by složením svého mužstva třeba i stylem hry momentálně nebyl nic pro mě a to je velká poklona, ať už pro Patrika, nebo pro jeho agenta. Jo, tohle se málo kdy děje ve světě fotbalu. On přemýšlí, jaký ten tým hraje stylem. To je úplně bez jakýkoliv sarkazmu, bez čehokoliv, naprosto vážně velmi chválím a cením a líbí se mi to, mám z toho radost. To tu nevidíme velmi často.
to je výborný a je to pravda, protože Patrik je technický útočník a West Ham nakopává lopty, abych si nedovedl představit Patrika ve West Hamu třeba. Takže, ale ty vole, já jsem z toho normálně ohromený, že takhle nějaký hráč přemýšlí. Wow. Přitom by to měla být samozřejmost, ale jako my jsme vždycky svědky, že se to vůbec neděje. Jo, takže tak? jako super a ty vole, velmi pozitivně, velmi pozitivně jsem překvapený takhle. Mm-hmm. A chválím Patrika. A na druhou stranu musí to dokázat, jo? Máme tady zase polovinu sezóny, takže zase jako nejančíme, že půjde do Realu Madrid, ale v klidu, pokud naváže první polovina sezóny brutální. Já jsem potom Euro vždycky jaký skeptický, protože hráči, co vyletí já na Euro, tak většinou prostě je to takový, že OK, povedlo se mu pár zápasů jak Donnarumovi. A ale pokud to víš, jako on má teďka reálně víc gólů jak Haaland. Jo? To je jako úlet, to je úlet. A pokud to potvrdí v druhé polovině sezóny, tak se vůbec nemusíme bát toho, nebo tak jinak, klidně se můžeme bavit o tom, že taková Paříž, Barcelona, to může být reálný, pokud to ale potvrdí v druhé polovině sezóny. To je to naprosto klíčový. A myslíš, že by to bylo pro jeho kariéru, jakože samozřejmě, ozve se takéto kluby, ideš. Ale že myslíš, že nemohlo by to, akože, alebo nemalo by to byť v Patrikovej také hlave, že ostaneme ešte rok v tom Leverkusene? A potvrdím to? Ale hrozne záleží, kdo sa ozve. No práve, pretože keď sa ti ozve takéto týmy, tak nebudeš zabíjať kariéru, čo keď sa ti tá kariéra podrbe v tom Leverkusene, vyhoríš a už tá ponuka nepríde. To samozrejme s tým uvažujem. Ale v momente, kdy se ozve Paříž, neváhal bych ani sekundu. No samozrejme, to musíš skúsiť. Možno vyhoríš. No, ne ani skúsiť, ale to by šlo do základu. No išiel, ale vravím, že čo keď sme často svedkami, že niektorí hráči, to môže byť kľudne, ja to nepoviem, ale kľudne to môže byť aj šikov prípad. Máš rok dobrý a potom si out po prestupe. Vík Jovič, hele, to sa stať môže. To môže a to môžeš mít i dva dobrý a pak ne. Jasné. Ale spíš o co mne jde, pokud to stylově bude dávat smysl, což třeba Paříž by dávala, hele, u té Barcelony tyve bych byl skeptický, nevím, jestli bych tam šel. Hrozně by záleželo i na dalších přestupech. Já bych se do té Barsy úplně netlačil. Ale kdyby přišla nabídka z Paříže, ty vole, teoreticky může přijít nabídka i ze City, že jo? Když to trošku přeženu. On stylově by se tam mega hodil, on je fotbalový, je technický. Samozřejmě moment prostě na City je to je fakt top level už, jo. Já si myslím, že na City potřebuješ na post toho prvého útočníka, ktorého podľa mňa oni budú hľadať. Oni nebudú hľadať ďalšieho Jezusa. No ale tak podľa mňa Patrik taky na to útočí. Má víc gólu jak Haaland, o jeden míň jak Lewandowski, že jo? A ja sa bavím o tej variante, že to, co předvádí teďka, bude předvádiť do konca sezóny. A v ten moment, why not? Cena bude dobrá. No to je otázka, kámo, jaká bude cena, jestli bude dávať góly do konca roku. Teď on reálne má víc gólu jak Haaland. A víš, že... No, a to je otázka, jestli... Kámo, hrozně záleží, kolik dá gólu. Ono právě, on teďka má povedený půl rok. A ale euro. Jak říkám, podle... A euro, to je euro, ale to je důležité, třeba povedať. A já vím, OK, dobrý, tak a euro. A teďka bude záležet, jak to dá do konce roku. Sezóny. Do konce sezóny. A pokud tu formu naváže, tak jsou otevřený dveře prakticky kamkoliv. A těch týmů je ranec a všichni hledají útočníka. No ne všichni, ale hodně týmu hledá útočníka, takže je to podle mě hodně otevřený a... Je, ale musí být ponuka z velkoklubu, která možno nepríde, protože už jsme pár útočníků vymenovali, o kterých bude záujem. Samozřejmě Šik se může připojit do tej, pojem to, úplnej elity. Mm-hmm. Ale kľudne to môže dopadnúť tak teraz, že neviem, Šik dá dokonca sezóny ešte nejakých 7 gólov, bude mať veľmi, veľmi dobré čísla aj tak. Mm-hmm. A že v tom Leverkusene nezotrvá. Úplne v klidu sa to môže stáť, jasný. Pretože Šik už má nejakú minulosť za sebou a podľa mňa práve tá jeho minulosť bude odrádzať tie veľkokluby na to, aby za neho dali úplne veľkú raketu po jednej sezóne. Ja si to myslím. No a já si ale hrozně záleží, kdo ten tým bude víst, protože on šel vlastně do AS Řím. No to byla tragédia. No to byla, ale to je přesně to, co on nechce udělat tu chybu znova, proto já to vituju. Protože tam to nakopávali na Jacka a proč on by měl jít teďka do toho West Hamu, kde to budou nakopávat, kdy to nakopávají na Antonia. A on tam hledal na tom pravom klíde. On tam šel na tom pravom klíde často Šiky. Z toho minimálně to aspoň vypadá, že se poučil. Já mám z toho fakt radost. Já vždycky, když ten hráč přemýšlí takhle, nebo agent mu to doporučí, tak já mám z toho hroznou radost, protože mi to přijde, že v momentálním světě fotbalu ty agenti ani hráči vůbec nepřemýšlí, jakým stylem hraje, jak bys tam teoreticky mohl hodit, jak by tam on pasoval a tak dále, že na tohle vůbec jako oni nekoukají.
A já jsem z toho velmi příjemně překvapený. A právě já si říkám, že pokud by na to koukal nějaký sportovní ředitel týmu, který na to kouká jako koncepčně, tak by nemuseli tolik brát v úvahu ten Řím, protože on tam reálně hrál na křídle, anebo nakopával, když nebyl Jacko, tak to na něj nakopávali, protože byli zvyklí nakopávat na Jacka. Mm-hmm. Takže já bych to neřekl, že to byl jasně, to angažmá byl průser, ale byl průser z několika jako důvodů. A ty byly z velké části po taktické stránce, že on se tam reálně typologicky vůbec nehodil. Určitě ano, ale je to nějaká minulost, kterou musíme zohrať, akože zobrať v úvahu. To prostě to jsou fakty. Já vím, že se tam nehodil, ale... že to prostě nesedilo, ale v úvahu to musíme zobrať. Určitě. Prostě lebo někdo povie, že někdo povie, no veď, keby byl dobrý, tak by jsme mi tam dal nějakých 5 gólov. Mm-hmm. V nějakom takom prestrelenom tomto. Povedia si, že AS Rím už je nějaký vyšší level, nepresadil sa. Viem, že za tým budú nejaké dôvody, ale konec koncom istá časť ide na toho Šika. To určite taký časť, jo. Určite áno. A ďalšia vec je, že Šik má nejakú, myslím, teraz možno ma ty doplníš, lebo opravíš, ale má nejakú sériu zranení za sebou. Lebo že sa mu to častejšie obnovuje. Tak to upřímně nevím, že by měl něco, co by se mu obnovovalo často. Ako nemyslím, že obnovovalo, ale že má tam nějaké ty hamstringy alebo nějaké ty svalové zranění. Tak sami aspoň Marie z minulosti, že ho ty zranění trápili. Aha. Jako v Římě to tak měl. Takže nevím, jak to má v Liverpoolu. To tam jako tak s ním spojené, že ty zranění jsou také, že trošku boli častější, aspoň v jisté fáze. OK. Takže toto je taková ta minulost. Veľakrát menil ten klub. Já si podle mě nemyslím, že ty úplně top kluby se o něho budou zaujímat. No jako já teďka si myslím, že taky ne. Ale já to beru v té fázi, že na konci sezóny bude mít plus minus stejně gólu jako Haaland. A v ten moment, kámo, po něm půjdou. Ale myslím, že prostě myslíš prostě úplně ty velké kluby, že typu PSG. Že no, až takéto takhle. Kluby. Jako ono hrozně záleží, kdo bude k dispozici. Všichni budou chtít Haalanda, to je jasný. Po Haalandovi půjdou všichni. Jenomže Haaland nevýjde. A upřímně, potom tam budeš mít toho Vlahoviče, OK, tak po něm půjde druhý sled klubu. A potom tam bude ten David a teďka otázka, jestli to nebude, že někdo ve Davida. Ale potom budu hrát ještě nějaký starší hráči. Zkusenější, který jo, možná budou chtít odjíst. Hele, uvidíme, hrozně uvidíme, ale on pokud chytne nějakou bláznivou, nebo ne, pokud udrží tuhle bláznivou formu, tak se může stát jako cokoliv. Já bych se nedíval tomu, kdyby bylo ve hře i nějaký jako větší angažmá. A nemyslíš, že by to mohlo být také angažmá například, že by šel v úvodzovkách iba z Leverkusenu do Dortmundu? Místo toho Haalanda právě? Jako potenciálně by to mohlo být. Já fakt očekávám něco také. Ale kámo, Dortmund na něj nebude mít prachy, že jo? A hlavně Dortmund určitě ne. Ne, hele, Dortmund kupuje toho, piče, jak se jmenuje, Ade něco. Ademi, jo, ze Salzburgu. Yes. Takže tam je to hotovo, oni kupujou jeho. Ale to nebo už není to, deal není to done? Není to done deal, ale Dortmund je jako hlavní favorit na jeho získání, takže očekává se obecně, že on přijde už teďka jako buď v lednu nebo po sezóně, to nevím, ale on je jako náhrada za Haalanda. Lebo já vím, že všichni bychom chtěli vidět Patrika v úplných velkokluboch, ale mně právě přijde, že ak to bude klub, tak to bude taky ten velký klub toho druhého sledu, respektive klub, kterému se možno až tak nedarí aktuálně. Ale otázka, kdo by to byl? Podle mě s tím ADM je out. Já skoro čekám právě možno nějaký Arsenal. Ale jako hodně zajímavá a reálná možnost. Jo, je to z Anglicko. Je to z Anglicko, z Německa do Anglicka. Nie jsme toho velmi, že nie je to velmi často obľúbený ťah v poslednom období, aspoň, že už se to trošku tak krotí, protože ty Němci nějako v tom Anglicku nehrají, jako se očekávalo. Ale... Alebo úplne ťah, ktorý už raz bol spadnutý a nevyšiel, Juventus, kámo. Ja viem, že Juventus aktuálne nie je dobrý. Ježiši ale, Kriste, tam sa nepôjde. Ale ja viem, že... Ja bych hrozne nechtiel, aby šiel do Juventusu. Ja viem, že ty si akože skeptický voči Juventusu, že proste hrajú zle a podobne. Ale na druhej strane to skáno stále Juventus, ktorý proste pôjde nahor, či sa nám to páči, alebo nie. Šik by tam mohol mať, poviem to, ideálnu pozíciu. A ten tým prostě vždycky tam
traja hráči prídu, ten tým je úplne niekde inde, ten Juventus. A opäť bojuje o Ligu majstrov, štvrťfinále. Však by mohlo byť toho súčasťou. Je to atraktívna krajina, atraktívny klub, atraktívne finančné podmienky, hlavný útočník číslo 1 a ja si fakt očakávam niečo také. Ja si nemyslím, že Šika kúpi veľkoklub, ktorý je úplne teraz priamo na vrchole a proste dáva bomby. Čiže to PSG, alebo to City. Tomu fakt neverím. Ako, ja by som to doprel, samozrejme, ja budem veľký fanúšikom toho, ale ja skôr očakávam práve, že tie najväčšie top týmy si podelia tú úplnú elitu, do ktorej možno si už bude patriť aj Šik, uvidíme, aký bude ten pôrok, ale že práve ten Patrik by mohol byť brutálne zaujímavý práve pre tie Arsenály, pre tie Juventusy, takéto niečo. Môj taký pocit z toho všetkého. Že proste už tá nejaká minulosť a to všetko s ním spojené, ako tam je, že skôr niečo také mu tam padne. V tom Taliansku mal tam dobrý rok v tej Sampdorii, v AS síce vyhorel, ale to by Juventus nemuselo až tak zaujímať. Možno v tom zohrá úlohu nejaký Nedvěd, Čech, nejaká spojka, možno tam niečo zafunguje, nevieme, špekulujeme. Toto je taká moja predstava, že to sa bude o neho zaujímať. Neviem, že tam prestúpi, ale taký ten Juventus style aktuálny mi príde taký reálnejší ako fakt nejaké PSG. Aha. Samozrejme práve mu PSG viacej, ale... Jo, hele, ale jo, to, co říkáš, jako dává smysl. Jako já nejsem úplně proti tomu, co říkáš. Na druhou stranu bude hrozně záležet, jaká bude druhá polovina sezóny. Když se zblázní, tak se může stát jako cokoliv. No. Může, určitě může. Ale vravím, že nejako ten Juventus, síce raz už to tam nevyšlo skrz nejaké problémy, niečo tam bolo, ale tak neviem, týmto smerom a to proste viacej tak pri ňom ťaha, že by to dávalo hlavne teda z pohľadu toho klubu zmysel priviesť práve takéhoto hráča. Chápu. Pretože Juventus sa do Haalanda nezapojí. Ale Šika dokáže pritiahnuť na svoju stranu úplne v pohode. No. Ja viem, že ty nemáš rád ten Juventus, ale musíš to brať stále, že sú proste stále top. Ja za mňa by to nebol dobrý krok. Ja upřímne bych radšej zústal rok Leverkusenu, než abych šiel do Juve. Protože on by zústal ešte rok Leverkusenu a potvrdil to, tak pak môže ísť do úplne top. Ale čo keď to nepotvrdí? No tak, ako, tak to tak je dobrý, premáhal, ale... Tak premáhal šancu ísť kámo do Juventusu. Ktorý možno ďalší rok kámo vyhrá titul. A nás to neprekvapí kámo, keď vyhrajú ďalší rok titul. Kámo, ja tomu neverím upřímne. Neverím tomu, že vyhrajú ani príští sezónu titul Juve. Záleží od prestupáku samozrejme, ale... No samozrejme záleží. Ale šokovaný nebudem. Ja vidím, nebude co oni dělají za přestupy a neverím tomu. To by se musel Inter dostat do úplných finančních, že by museli prodat ty nejlepší hráče, aby oni. Ale ty Inter je mnohem dál. To by fakt museli prodat ty svoje nejlepší hráče. A teďka Barella podepsal nový kontrakt, Brozo vypadá, že podepíše, Lautaro podepsal nový kontrakt. No, neviem. Ja vám tak vravím, že Juventus nemusí byť ďalší rok úplne z hry. Aj keď majú krízu. Fakt nemusí byť z hry. Jo. Souhlasím s tebou, jenom mne sa to nelíbí. No to sa nepáči ani mne, ja to tak na to pozerám tak trošku tak bez emócií, poviem to. Yes. Ale souhlasím s tým, čo říkáš, ako dáva to smysl. No. Títo dvaja hráči by posunuli Liverpool na novú úroveň. Trent Alexander-Arnold dostal po nedávnej strate Liverpoolu vo 100 sledovanom dueli proti Tottenhamu od jedného z redaktorov zaujímavú otázku. Ak by ste mohli do Liverpoolu podpísať akýkoľvek dvoch hráčov z Premier League, kto by to bol? 23-ročný Angličan, ktorého trvá hodnota je odhadovaná na 80 miliónov eur, si okamžite spomenul na dvojicu Kevin De Bruyne a Heung-min Son. No, tak to si vybral akože celkom šikovných borcov. Jo, kto by zlepšil tvoj tým? No, tak Messi a Ronaldo. Dobre. De Bruyne je hráčom, ktorého obdivujem. Jeho videnie hry, technika a presnosť sú uchvatné. Jeho asistencia a tvorba príležitosti je priam desivá. Son je vynikajúci hráč, jeho rýchlosť a zakončovanie, ako aj vyžarujúci pokoj z neho je mimoriadny, povedal Trent Alexander-Arnold. No. Ťažko nejako dať slova, no. Vybral si dvoch šikovných futbalistov. Souhlasíme s ním, tyhle dva by určite ako Liverpool posunuli, o tom nikto nepochybuje. Jako tak to je. Co si budem. Stejne ako by United posunul Klopp. Jo, vyberte si, môžete si vybrať jedného manažéra, alebo dvoch manažérov, ktorého by si chceli do United. No tak Klopp a Guardiola, oni spolu by byli ideální dvojka. A ešte jedného z dvojice Klopp alebo Guardiola, je to úplne jedno ktorého, ale jedného z nich dvoch by som chcel. Ne, asi. Ach jo, no, dúdal.
Pojď. Grealish reaguje na kritiku svých výkonů. Zatím jsem se svými výkony spokojený. Okay. Mám toho mnohem více, co mohu klubu dát. Pouze je to těžší, než jsem očekával. Stále se učím a adaptuji v novém působišti. Slyšel jsem, že některým hráčům to dalo zabrat až rok. Já chci samozřejmě dávat více gólů v příštím roce. Když máte 100 milionovou cenovku, tak si rovnou říkáte o to, že to bude těžké. Lidé stále řeší, zda za ty peníze stojíte. Ptají se, kde jsou všechny ty góly a asistence. Rozumím tomu a vážím si toho, že klub chtěl za mě tolik utratit. Já věřím tomu, že to dokážu vrátit tím, že společně získám řadu trofejí. Trofej získáte určitě, o tom nikdo nepochybuje. Otázka, jaký vplyv na to bude mít Grealish. Asi. Jako trofej získá si ty určitě, to je jako Grealish, to můžeš být spokojený, Jacku, to jsi vybral dobře, to tě chválíme. Jo, já chcem jít do nějakého klubu, kde budem vyhrávat trofeje. Jo, tak to si ty. No, to si ty, kde trénuje Guardiola, tam by to mohlo jít, tam bych mohl hrát nějaký Carabao. No, tak jako trofej získá, to je jako jasný. Hele, uvidíme, jako Grealish zatím, jako za mě, já si stojím furt, to jsem říkal na začátku, za mě to byl zbytečný přestup, i když je Grealish výborný fotbalista, ale za mě to byl zbytečný přestup, který vůbec nebyl potřeba. Ty jsi to mohl mít teďka v Astonville na manažeru a mohli jsme hrát. Zatím se to nevypláca ani Astonville, která ty peníze využila na Inksa a Buendiu, ktorí sú úplne, poviem to, mimo, ak to vám takto povedať, že vôbec im to nefunguje spolu. Buendia je úplne stratený, Inks je stratený, by som povedal, tiež dosť veľmi. Ani tie ďalšie nákupy, alebo tí hráči, ktorí tam sú, zatiaľ nepredvádzajú úplnú raketu. Asi najviac verím tomu Baileymu, ale yes, proste nesedí to ani Astonville. Bez toho Grealisha, za mňa to nesedí ani Grealishovi, bez Astonville, hoci stále je to mladý futbalista, šikovný, talentovaný, výborný, to všetko tam proste platí, ale zakiaľ to proste nie sú výkony 120 miliónového futbalistu. A City, no, vraveli sme to, vieme si predstaviť, investovať tie peniaze lepšie. Určite, takže zdáme sa takhle nevypláca ani jednému. Koniec koncov, nakoniec možno bude spokojný aj Grealish a možno bude spokojné aj City, že Grealishovi tu začne viacej padať, bude platnejší, vyhrá tie trofeje, ktoré chcela, kto vie, možno aj tá Aston Villa sa nejako pozbiera v tej ofenzíve, ale zakiaľ to fakt akože nie je dobrý prestup pre nikoho. Možno pre Grealisha z dlhodobého hľadiska, akože polepšil si a podobne. Tak pro Grealisha to určite dobrý, ako on bude vyhrávať trofé, v tom si ty hraje. Jo, ale akože chápeš, že zakiaľ mu to nevychádza, tak to hodnotím negatívne. No to ne, to ne, to ne, to ne. A ja ako naprosto súhlasím se vším, co si říkal. Jenom, ale pro Grealisha je to určite dobře, pretože ako fotbalista chceš hrát, on hraje a vyhráva trofé. Ale zarobiť nejaké peniaze ešte popri tom. To taky vydělá určitě v City více jak v Aston Villa. Čiže z jeho pohledu akože dobrý ťah, ako keď sa ozve City, tak ideš, nie je o čom, ale zatiaľ mu to nevychádza asi tak, ako by chcel. No. Čo z tých slov asi vieme aj vyčítať. Je to tak skryté, ale tak nepovie, že no, hrám veľmi zlé. No. Je to tak, no. Je to tak. No. Jakože on není nějak tragický. Nie, to prostě nie je. To hráč do, prostě jako jeden z mnoha v City je na tom prostě podobně jako Ferran Torres, který stál 20. No. No, no. Je to tak, je to prostě, v Kamov City nikdo nehraje úplně špatně. Ten tým tak funguje, ten systém tak funguje, že tam reálně nikdo nehraje vyloženě špatně. Tam jako, aby si hrál vyloženě špatně, jak to je fakt složitý. Tak se musíš volat Benjamin Mendy. Aby jsi tam vynikal, tak musíš být jako totální král. No tak povím to, vynikat je asi náročnější v City, jako hrať dobře. No souhlasím. Jakože... No všetci hrajú dobre. No práve, podľa mňa v City je složitý hrát vyloženie špatne, anebo vyloženie dobře. Súhlasím. Toto je veľmi dobrý point, ktorý dávame, podľa mňa. Pretože keby si mal povedať, Mendyho už nerátame ako súčasť kádru, povedz mi, najslabšieho hráča City. Ako je to prúser. Lebo ešte aj ten Zinčeko, ktorý má možno najmenšie meno, tak ti zahrá ako malý boh na tej ľavej obrane. Skvelé. Fakt, ako povedať najhoršieho hráča City, najjednoduchšie to hodí na samozrejme na Mendyho, hej, ktorý tam už ani... No jasne, no a když vynecháš Mendyho... Kámo, no povedz mi najslabšieho hráča, to je náročné. Jako ja nejsem fanúšek Akeho. To mi jasné, to som čakal, že to povieš. Ale on hral dobre, on keď... Ja viem, a on taky práve hraje dobře, ale nejsem proste jeho fanúšek. Ja podľa mňa proste ako squad player OK, ve veľkých zápasech by som hořel. Ale furt hraje OK. Jasne, furt to je proste... Nemôžeme hrať, že hraje špatne. To je vyšší štandard, to nie je, že máš v týme, ako má napríklad, ja neviem, United, že bol Marcia, ktorý hral vyloženie zle a hral. Jo. No, to není, no. Hele, asi ne, asi ako...
Kámo, tam má podľa mňa každý štandardne priemernú známku 6,5. Asi ako nenapadá mne nikto. Asi fakt ne, ty vole. Nie. Ako všichni hrajú tak ako... 6,5, 6,5. Tam proste podľa mňa jo. Ani pod... Keď už ide niekto v City, podľa mňa v zápase pod 6,5, už je to prúser. No v dlhom hľadisku samozrejme. Má... Nejaká forma samozrejme môže klesnúť, hej, to sme svedkami, že niekomu sa darí viacej, niekomu menej, ale to dobre je tam, kámo. Aj ten Sterling, kámo, ktorého všetci pindajú, tak on to na tú šestku proste uhrá, podľa mňa. A je to tak, že máš dobrý zápas, pak špatný a pak to sa proste vymení tie hráči. Miel Mahrez dobrý měsíc a pak měl Mahrez špatný měsíc, tak vyměnil Torres. Ale proste sa tam protočili a jako jediný, kto je tam... A vždycky máš v topu nejaký hráček, to je väčšinou Kevin a Ruben Díaz a Cancelo. Mm-hmm. Sú takí tie tři, na ktorých to jakoby stojí. A ty ostatní... Teraz Bernardo Silva. No tak, Bernardo teďka letos je výborný, ale minulý rok právě vůbec nebyl, minulý rok byl náhradník, víš? A potom je příští rok se to zase může vyměnit, že zase tam místo něj vyletí někdo jiný. No jasné. Takže já když dělám si s tou City, tak jako Foden, De Bruyne, tak jsou jako v záloze první, jakože, nebo tak jsou hráči, který tam vždycky prostě dám. Okay. Já osobně bych je tam vždycky dal, pokud se bude hrát o velký zápas. Ale potom, jestli tam dáš Grealishe, Mahreze, Sterlinga, Torreze, Bernarda, nebo myslím se o toční sezóně, kde je Bernardo skvělý, ale obecně, Gunda. Tak je za mě jedno. Prostě tady z těch šesti tam dáš nějaký dva a jsi OK. Extrémně náročné, fakt. Extrémně náročné. Yeah. A proste, i keďže proti nejakému slabšiemu týmu, vieš, keď čaká nejaká Liga majstrov, tak si povieš, no tak tento mesiac proste, ja neviem, ten Mahrez má horšiu formu, tak ho dáme proti tomu Crystal Palace, ale on proste príga proti tomu Crystal Palace, dá tam 2 plus 1 a asi závodov aj tak. Je to tak. Je to... A to... Ja som zaplnil na Jesusa ešte. No, no ešte tam, no, Jesus. A to by som si tak ešte chcel povedať, že príde mi akože úplne top level management od Guardiolu, že on dokáže tých, poviem to, 22 hráčov držať spokojných v týme. Souhlasím, no. Dobre, teraz Ferran odchádza, lebo možno nehraje životná ponuka ísť do Barsy, by tam hviezdou a podobne. Presne tak. Ale keby sa neozvala Barsa, podľa mňa ani Ferran nikde neodchádza. Ja som neslyšel jediný slovo, že by Ferran chtiel kamkoliv nám odejít, dokud neprišla nabídka Barsy. Presne tak, presne tak. A fakt on tam drží, poviem tu 22 alebo koľko borcov, úplne spokojných. Lebo všetci vedia, že minúty prídu, všetci vedia, že sú našlapaný stroj a že vyhrávajú. A že ako tým sú dokonalí. Hele, Sterling, to je jedinej, u ktorýho bych si řekl, že on jako jedinej... To som povedal, ale... ...se bavilo o odchodu. Jo. O něm, že on si jako stěžoval na minuty, ale to je za dlouhou dobu, že bych si pamatoval nebo vzpomenul na někoho, kdo si stěžoval na minuty. Ale Sterling to tak bylo, to dokonce řekl i Guardiola, že to potvrdil, že Sterling by chtěl hrát víc. Ale tiež v tej fáze, kedy nemá dobu... Inak ako souhlasím naprosto s tým, co říkáš jednoznačne. On tam proste udržuje, proste ten Jesus, kámo, by mohol byť striker číslo 1 všade. A už som o tom presvedčený, lebo je fakt vynikajúci. A on proste, on tam hraje reálne, mohol byť útočník číslo 1, on hraje druhé práve krídlo, aj tak, alebo ľavé, alebo kde hraje. A on aj tak proste, on je v Chile, on povie, že on je City šťastný, že on nechce odísť. A on je jediný útočník v týme. Na miesto jeho pozícii hraje Gundo alebo Bernardo Silva alebo hocikto iný. On hrá miesto toho na pravom krídle, robí tam dvojku a on je s tým úplne v Chile, lebo on je v City, ktoré proste drtí. A je tam Guardiola, všetci sú tam šťastní, funguje to. Opäť chválime City, ale je to fakt neuveriteľné. A asi to ide za Guardiolom, že tam sú všetci šťastní. Ne, asi, naprosto určite, je to značne dobre za ním. Takže neuveriteľné, ako tam tých hráčov vyberá, fakt klobúčik dole. Jednoznačne, no. Jako, jo. Když jsme tehdy říkali, že Mourinho šel k nám a Guardiola do City, no, jaký by to bylo, kdyby to bylo jinak? Možná by bylo... Ty 6 let dominance a my 6 let trápení, no. A i Martial by byl možno šťastný. No, to bych zase nebyl šťastný já. Yeah, no jo, no. Dáváme tady kredit City, ale naprosto zaslouženě. A já se těším strašně na oběd. Já taky se těším na oběd, no. Jo. Jinak ještě úplně na závěr téma poslední. Ok, čo vyhrá bez, jsem zvědavý. Dáme klasicky manažeru se, že jo. Takže jdeme 3 hodiny dneska. Ne, nevadí, tak pokecáme aspoň. Ale mám bomby hlad, já mám hrozný hlad, mě bolí břicho, hej. Ale ještě jenom v rychlosti.
To, co jsem to chtěl. Jo, že update tam nemáme vlastně u Dana, tam jsme jako nepokračovali, protože on jak je v Ameru, tak mu tam přijela jako rodina a tak, takže jsme nepokračovali, všichni jsme na tom plus minus stejně, jako něco jsme tam odehráli, ale prakticky jsme na tom plus minus furt stejně. Neodehráli jsme nič, kámo, vůbec. Jo, vůbec nic, jo? Ne, my jsme skončili, kámo, v té Lige Majstru, kedy se on odpojil, kedy byl na té party a hrál tam, alebo na kompu doma. A my se tedy neposunuli nikde, kámo. Aha. OK. No a my jsme teďka si s Vilkem založili, aby jsme tak mohli ťukat jako i spolu. Mhm. Byli jsme větší závisláci jak Dan. Jo. Tak jsme si založili novou kariéru, kde jsme, já jsem si vytvořil sám sebe, Vilko si vytvořil sám sebe, dali jsme si nějaký jako limit, ale jsme úplně nabitý. Jakože... Jsme nejlepší hráči v hře prostě. Jo, jsme nejlepší hráči v hře, oba. A dali jsme si, že stejný limit, že oba max 180 a... Kvalita, jakože hej. Jo, kvalita overall, ale staty jsme si mohli dát podle sebe. Mm-hmm. S tím, že třeba, dejme tomu, Haaland má třeba 187 jako mm-hmm. overall staty, ale my jsme si dali takový, že prostě auty nemáme 10, ale máme auty 1, takže díky tomu může mít prostě rychlost 20, že jo. Čili jsme lepší jako Haaland v podstatě. Jo, určitě. V těch klíčových jako, statoch no prostě. No, jako v těch klíčových určitě. A tam to ukazuje i góly, kámo. Já mám 24 gólů a ty máš 26 gólů. V Premier League. V Premier League a třetí Lukaku má 17. Mm. Čtvrtý Vardy 10. Že to i Lukaku jako ustřelil úplně, protože my jsme teprve, máme 12. prosince a Vilko už má 26 gólů, já 24. A hrajem teda, Vilko hraje za Aston Villu a já hraju za Leicester. Jo. S tím, že jakože Leicester hráče mají určitě lepší, ale Aston Villu, do toho stylu, který jsme hráli my, tak Aston Villa jakoby seděla víc. A... Protože ty vždycky říkáš, že si vybírám tým. Tak Volko, kdo si vybral první tým? Když jsme rozhodovali, jestli se budeme Aston Villa nebo Leicester. Asi ty. Co? Kámo, kdo si vybral první tým? A to také bylo už pod nátlakem. On bylo, tak já si vezmem ten Leicester. No. Pod nátlakem. Kámo, ty si řekl, že Leicester nechceš, protože s nima nemůžeš hrát 4-3-3 nebo 4-2-3-1. Ale on tak vždycky to pově, ale on to už tak podhodí, že on to vlastně nechce, aby si ty zabral tu druhou volbu. Ne, já jsem řekl, že já právě Leicester bych bral, protože já hraju tentokrát 3-5-2. Hraju jakoby Tuchela, nebo Conteho. Mm-hmm. A já jsem je právě chtěl, že mě se hodili do toho. No, tak jako... já jsem povedal, OK, tak já berem ty i druhý, no. Ne. Ty jsi vybíral první, kámo. Vůbec. Jsi vybíral první. Takže, protože ty vždycky brečíš a stejně tak v tom minulém jsi vybíral první. Tam jsme si dokonce stříhali a ty si vyhrál, jsi vybral United před Liverpoolem. Mm. Takže, no ale každopádně, jako co se nám daří v lize, tak jako se nám relativně daří. Já jsem čtvrtý, Vilko sedmý, ale ve finále to je úplně jedno, protože máme rozdíl bod. Mm. Prakticky od druhého do sedmého místa je tam rozdíl 2 body. Jo. Je tam, City jsou první, ty mají docela náskok, potom je tam Liverpool, já, Vilko, Arsenal, United a Chelsea. Mm-hmm. Takže 6 týmů a všichni jsou tam v rozmezí 2 bodů prostě. No. A to prvému to nějak uletěné, to je City, myslím. Ne, na City, když vyhrám, oni mají o zápas víc, tak když vyhrám, tak ty na ně ztrácíš 4 body a já 3 na City. To je nič. Jo, takže tam je to taky furt, jako je to brutálně nabitý a furt můžeme skončit mimo Ligu mistrů a stejně tak můžeme skončit i s titulem teoreticky, ale to je asi jako nereálný, si myslím, no. Uvidíme. Uvidíme, protože přece jenom, jo, ještě Vilka jsme, protože Leicester hrál Evropskou ligu, tak jsme to dali tak, že jsme vyřadili vezem se z Evropské ligy a dali jsme tam Aston Villa, aby hrál Vilko taky, no a v Evropské lize oba jdeme z prvního místa, ne, myslím. Já ještě nemám pro město jisté, ale postupil jsem teda. Jo, ale postupujeme prostě ve skupině, takže jakoby jdeme dál a dáme vám zase update, asi ne úplně jako za týden, to dáme zase update, až toho odehráme víc. Mm, ale Vilkovský drtí prostě, no, Aston Villa, to je hvězda. Yes, ale mám lepší průměrný známky, dneska jsem na to koukal. Ale, tak ty máš věci asistencí, no. No právě, protože já už mám 8 asistencí, ty máš 1, že jo, nebo 2. Já jsem věcky kladivo, no. Yes, já tam vytvořím pro toho Vardyho. Já jsem takový týmový hráč, nejsem takový solista. Já ne, já jsem prostě. Na mě to celé stojí. Prostě, já jsem závodník.
Jo, ale proti mě si nedal, ty, já jsem tě tam ubránil jak nic. To je pravda, no ale já jsem schopný dát zápas aj peťku v pohodě. Proti tým slabším týmom bez problémů. Proti tým ťažším. Tak já kámo teďka, jak jsem porazil, 9-1 jsem porazil venku Brighton a já jsem dal 5 gólů a na 2 jsem nahrál. To nie je problém. S tými ťažšími je to trápenka, pretože tí moji spoluhráči okolo sú slabší, tak tam jo. Sa do tých šancí častokrát ani nedostanem za celý zápas. Ale ako náhle hrám s nejakým tímom, proste teraz mám 4 zápasy posledné, mám fakt ľahkých súperov s dobrými rozostupmi, takže nebudem musieť až tak rotovať. Tak proste ja ich prejedem kľudne 5-6 a proste tam 4 alebo 5 gólov. Hej. Takže ja verím tomu, že Lukášovi teraz v tej polovici sezóny, keď bude vlastne polovica sezóny istá, že mu tam opäť utečiem o nejakých 10 gólov snad. No. Ja sa utrhnem z reťaze. Uvidíme. Ja som na začiatku sezóny totiž nemiel takovú formu. Ty si to tam sypal od prvního zápasu. Jo, ja som mal myslím 3 zápasy a myslím 12 gólov. Jo, ty si na začiatku bol úplne šílenec, ale ja teďka už som ťa ako dobiehu a uvidíme. No. Budeš teďka vyhlašovať zlatý míš, takže budeme ako oba dva sme ako medzi favoritami, ale som zvedavej. Za pol rok. No jasně, za půl rok. A to teďka jakoby budou rozhodovat, jako máš tam 3 zápasy do toho zlatýho míče. Protože zlatý, a tady si to fakt vyhlašuješ na konci, takže tady ten zlatý, jako tady to bude hodně rozhodující, kdo zvládne ty 3 zápasy ještě dobře. A oba dva máme lehký soupeře, jak jsem zvědavej. No. Je to tak? Je to tak? Takže to bude ještě zajímavý. No a já ještě jednou věc toho manažera, tak chci říct, mám světový primárt v největším počtu stoperů v týmu. Prekonal si je Arsenal. No, kámo, já jsem překonal United, Arsenal, všechny. Kámo, mám 11 stoperů v týmu, ale ne dobrovolně teda. Ale protože já jsem prostě podepsal 2, který jsem chtěl. Potom jsem si myslel, že prodám Vestegarda, Benkoviče a ještě nějaký další. Já jsem asi 2 prodal, ale stejně jich mám 11. No a teďka jich tam mám teda 11, protože jsem ještě právě podepsal Mangalu jako free hráče a vzal jsem Chambersa na hostování. Takže tam mám jako úplnou jako raketu stoperů, takže teďka v lednu bude. A vlastně v lednu mi přichází nový stoper, protože vůbec nemám dobrou obranu. A takže přichází ještě Melinkovič, jakože on bude ten 11. stoper, nebo 12. teďka nevím. No ale no myslím, že 11. ale 4 stopery chci prodat v lednu, no tak doufám, že se mi to podaří, no. Nebo aspoň poslat na hostování. Takže tolik a brzo vám dáme z manažera další update, protože se s Vilkem budem playerovat a... Po nociach. Yes, po nocích vždycky. Hej, vždycky. Hej, tak zahrajem jenom třeba na hoďku. A včera. Tak jsme hráli 2. Klasicky. Jsme hráli 4x poslední zápas. No, 4x 8. Že jsme furt vyhrávali, já vždycky říkám. Tyjo, tak dáme ještě jeden. A teďka to bylo dobrý, že už byla Evropská liga a na tu už se ani jeden nějak moc extra netěšíme, takže jsme to mohli v klidu ukončit, no. No jo. Kámo, si představ, jak to budeme ukončovat, když bude závěr sezóny. Tam to vůbec nebudeme chtít ukončit, že jo? No právě. Já jsem poslední zápas prehrál s Barnley, prestrelka 5-3. No, ty vole. To bylo smutné, no. Kurva, ty vole. Já hrám úplně ofenzivně, 4-2-4. No kámo, a ty jsi teďka vyhrál ze City nebo s kým? A kdo ti dával gola? Mariano nebo Young, ne? Young mi dával proti Barnley. Aha, proti Barnes, z přímáku, no. Z přímáku, no, Young tam zavesil. A Mariano ti dával rozhodující, že si vyhrál 1-0 ze City, dával Mariano, ne? Fú, nie, City som rozbil, viac ako 1-0, či nie? Nebo tak dával na 1-0. Alebo dával na 1-0, nepamätám, ale bola sranda, že ja som vlastne prehral s Arsenalom, to som bral, remíza s Liverpoolom, porazil som Chelsea, porazil som City a potom prišiel zápas s Barnes a som prehral 3-5. No. Čo vám k tomu poviem. Ale City som prejel v pohode, Chelsea utrápený, ale vyhral som Liverpool 0-0, to je brutálny výsledok proti Liverpoolu. A potom proste príde Barnley a ja prehrám 3-5. Ja to hrám tak dosť ofenzívne, no. Ja tam proste výsledky mám akože dosť šialené, popravde, priznám sa. Ja to proste drtím, klasika. Nie že 4-4-2, ale to je skôr také 4-2-4. Danny Ings a Wilkowski, to je proste obávaná dvojica. Celé Premier League, my sme ako Cole a York. To nechceš proste. Proste Wilkowski a Inks to proste klape. Yes, ja mám zase Práža Vardy, to taký klape. A za náma tam, ty vole, Harvey Barnes, kámo, ten největší zabiják, ty vole. Ja už nemám nikoho za sebou, to ťahá proste Wilkowski a Inks, sem tam mu tam prihrá niečo. Trochu sa väzie ten Inks na tej vlne mojej, no ale tak čo už. Tak u mě taky Vardy, kámo. Vardy dal u mě 10 gólů, z toho podle mě vole, mám já 6 asistencí. Já těž toho Inksa ťahám, no a tak si užije slávu trošku aspoň. Robím mu kariéru na staré kolena. Než přijde někdo novej. Robím mu kariéru na staré kolena.
Ty vole, tak tipujte v komentářích, kdo se podle vás, kdo bude mít lepší umístění, jestli já za Leicester nebo Vilko za Villa. To dá více gólů v Premier League. A zároveň i kdo dá víc gólů, nebo kdo vyhraje ten zlatý míč. Hele, zlatý míč odhalíme určitě v dalším rozkecánu, protože to nám chybí jenom 3 zápasy do toho. A to si myslím, že nebude nikdo z nás, podle mě. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že to bude někdo z nás. Protože kam máme máme čísla 8+, a to nikdo nemá. To je pravda. A reálně 26 gólů máme za půl roku, ale to hráči dávají za celou sezónu. To je pravda, no. A právě ještě je tam ta aktuální forma, která se tam hodně hrotí. A ty máš viac tých asistencí, no, tak já si myslím, že to půjde skôr tebe ako mňa. No, ale ty máš víc gólů a ty zase máš nějaký góly i v repre. Já jsem v repre neodehrál ani zápas, že jsem se vždycky odvolal. Mm-hmm. No, to tam bude jako hodně vachrlatý a bude důležitý, jak budeme hrát teďka ty poslední zápasy, no. Vilkovský, jako, jednoznačný ale favorit. Já si myslím, že kdybych neměl špatně nastavený rohy od začátku sezóny, tak jsem určitě, že mám víc asistencí. Mm-hmm. Já jsem dal v posledních asi 7 zápasech 8 asistencí, nebo 6. Mm-hmm. A já jsem měl totiž špatně nastavený rohy, já jsem to kopal někam jinam, já jsem se tam překlik a měl jsem jakože většinu té první poloviny sezóny jsem měl špatně nastavený rohy a dal jsem jenom jeden gol z rohu za celou sezónu. Aha. Nebo za půlku. A teďka jsem dal prostě 4 za posledních 6 zápasů. Mm-hmm. Takže jako já si myslím, a teďka jak mi přijde ten Milenkovič na stopera, tak on je hovado, on má 195 centiáků, že jo? Takže on tam právě bude teďka naskakovat na ty rohy. Mm-hmm. Takže jako věřím, že asistence ještě budu sbírat díky němu, no. Já chcem góly. Já chci asistence, já chci všechno, já jsem tvořivý kluk, týmovej. No dobrý, hele, končíme, my tady máme 3 hodiny a 5 minut, co voláme, podcast nahráváme 2:36, krásná práce, no ty krávo. No a já mám hlete, kde bylo, takže jdem jíst. Jo, pojďme jíst. Jdeme, díky, vidíme se příště. Ahoj.